přednášek z této akce, jak jsem tehdy přislíbila. A děkuji kolegům a řediteli Institutu svobody a přímé demokracie panu Josefu Nerušilovi za jeho přípravu a vydání. Co se doby konání tohoto semináře v oblasti energetiky změnilo? Je vládní pomoc občanům a firmám dostatečná? Jak se projevuje v praxi? Co cenové stropy na energie a kompenzace obchodníkům s nimi? Nejsou už v současné době příliš vysoké? A jaká je odborná prognóza dalšího vývoje? I těmito a dalšími otázkami se bude zabývat náš dnešní odborný seminář, který bude primárně zaměřen na problematiku dopadu vysokých cen energií na český podnikatelský sektor, zejména na malé, střední a rodinné podniky. Vítám zde naše panelisty a moc jim děkuji, že přijali mé pozvání zde vystoupit. Jsou to inženýr Hynek Beran, energetický analytik Bernetik publicista, inženýr Josef Jaroš, předseda představenstva Asociace malých a středních podniků a živnostníků České republiky, se bohužel omluvil z důvodu nemoci, takže bych tady ráda přivítala docenta inženýra Miroslava Ševčíka, kandidáta věd, pana Bedřicha Dandy, předsedy představenstva Sdružení podnikatelů a živnostníků České republiky, pana Jiřího Bláhu, podnikatele, manažera, majitele rodinné společnosti pekařství a cukrářství Jiří Bláha. Chtěla bych jenom dodat, že to je i bývalý poslanec. Pana doktora inženýra Marka Louška, ekonoma vysokoškolského pedagoga. Pana Radomila Bábka, předsedu podnikatelských odborů, podnikatele, manažera a kouče. A dál bych chtěla jenom ještě upozornit, že se dostaví pan inženýr Vladimír Štěpán, energetik, ekonom a manažer. Zároveň děkuji spolku Šance na návrat a střední škole Trivis Praha za pomoc při pořádání semináře a přeji vám zajímavý a podnětný zážitek. Dámy a pánové, dobrý den, pěkný den. Děkuji paní poslankyni Košerové za úvodní slovo. Ode mne jenom pár drobných organizačních věcí. Tentokrát budu jednotlivý řečník se hovořit z místa, nikoli od řečnického pultíku. A vzhledem k tomu, že tady byla jedna omluva z toho panelu, pokusíme se, pokud čas a vaše síly budou dovolovat, jet bez té delší pauzy s tím, že samozřejmě, kdo bude se chtít vzdálit, tak je to možné, je tam na chodbě to občerstvení. A pojďme tedy už k našemu programu. Jako první vystoupí pan inženýr Hynek Beran, což je energetický analytik, kybernetik, publicista, dříve také tajemník vládní energetické komise, a já ho poprosím o jeho vystoupení, které vykopne dnešní seminář a zhrámuje ho v trošku širších souvislostech, a já vím, že to bude velice zajímavé. Tak prosím, pane inženýre. Se to pouští, dobrý. Vážená paní poslankyně, vážení kolegové, je teda vážení studenti vzadu, jo, protože mě moc těší, že je tady nějaká mladší generace, protože vy v tom nakonec budete žít, co se teďka děje v té energetice, tak jako vy v tom budete hlavně žít a mít rodiny a děti. Já jsem chtěl poděkovat za tenhle seminář, přijde mi takový trošku zdravě atypický, protože jsou tady sdružení podnikatelů, sdružení těch spotřebitelů a nejsou tu sdružení kontrolovaná monopolními organizacemi. Když se třeba podíváme na hospodářskou komoru, tak tam to vede ČES, vlastně tu energetickou sekci, kdežto tady to vlastně vedou ty spotřebitelé. Tak já se pokusím trošku mluvit k těm spotřebitelům a pokusím se trošku mluvit, aby studenti to pochopili. Jo, když bych říkal něco nesrozumitelného, tak klidně někdo tam vzadu zvedněte ruku, nemám s tím problém. Prosím, další slide. No. A já ještě pamatuju, jak vždycky se začínalo nějakým za Rakouska-Uherska panou Marií, potom Marxem, tak jsem si dovolil ocitovat tady taky nějakého klasika Budhu, který má takové čtyři nauky. Jo? Jenom proč jsem to tam dal? Vždycky, když se chceme z něčeho dostat, z nějakého průšvihu, tak si musíme vzít, za prvé si musíme uvědomit, že ten problém máme, a za druhé, kde se ten problém vzal.
Takže pak teprve to můžeme nějakým způsobem řešit. Tím, že budete nadávat v hospodě někde na špatné ceny energie a budete někde demonstrovat a říkat, že má nastoupit někdo jiný, nebo ten, nebo onen, kdo to změní, my to musíme změnit sami a musíme si žít v té zemi tak, jak ji máme. Prosím, další slide. Tak a teď vám tady jenom rychle proklikáme, já to řeknu pro ty studenty stručně, 5 hlavních priorit té druhé Pačesovy komise, předsedali tomu teda Václav Pačes a Dana Drábová, Vláďa Štěpán, který přijde za chvilku, tak byl toho taky členem a pár dalších, tak jenom co jsme tam říkali. Jaderná, bude to viset, můžete si to tam pak přečíst. Jaderná energetika stručně, dostavět jaderný reaktor. Viděli jste tady někde za posledních, od roku 2007 se o tom bavíme, od roku 2007 někoho s kolečkem, kdo vybetonoval základy, depák, nic se neděje. Kromě toho teda ta jaderná energetika je také něco, co se předhazuje, protože rozhodně dostavba jaderného reaktoru, který bude hotový někdy kolem roku 2035 třeba, tak neovlivní ceny na toto léto. V žádném případě. Jo? A pokud by se prodávala ta elektřina za takových podmínek, jako je teď, tak vám to asi neovlivní ani cenově. K tomu se dostaneme. Prosím další. Uhlí. Říkali jsme už tenkrát, uhlí z péčí řádného hospodáře, sjet ten nesmyslný export uhelné elektřiny a to plundrování přírody, ale nestratit těžební schopnost. Toho uhlí pro naší vnitřní potřebu potřebujeme asi tak třetinu, prosím. Jo? Třetinu potřebujeme, aby jsme si tady zatopili, rozsvítili, zbytek se vyváží se 30% účinností. Pokud někde máme úspory a rezervy v tom, jak plýtváme energii, tak rozhodně s tím, jak pálíme uhlí na starých strojích a exportujeme to po drátech ven. Prosím další. Zemní plyn. Zásadní priorita druhé Pačesovy komise, nezvyšovat závislost na zemním plynu. Do té doby, než bude Česká republika spolehlivě napojená na mezinárodní sítě plynovodu, aby nebyla ekonomicky, ale i politicky vydíratelná. 10 let staré doporučení, uzákoněno, prosím, formou státní energetické koncepce, co se dělo, vyhazovaly se staré kogenerační stroje kvůli emisním povolenkám a stavěly se výtopenské kotle do 20 MW. Nebyla to žádná úspora těch do 20 MW, bylo to proto, že Evropská unie emisní povolenky do 20 MW nepočítá. Takže v podstatě podvod a jenom proto se stavěla jednodušší zařízení a zvyšovala se ta závislost na zemním plynu. Další, prosím. Jo, tady je to ještě další, tak dál. Obnovitelné zdroje energie. Postavit na střechy, postavit na infrastrukturu. Dopadlo to tak, že tady máme ty arbitrážní příležitosti, někdy se nazývají solární baroni, a mezi tím byl umělým způsobem zaražen rozvoj té solární energetiky, což vidíte, když se podíváte třeba někde ve Frankfurtu, v Německu, ať už z letadla nebo z auta, jak se to tam leskne a podíváte se u nás, jak je tam šedivý asfalt. Takže toto je také dílem i ten umělý zákaz, umělé obstrukce při tom montování do těch domácích, tak je dílem české energetické politiky, uvidíte to za chvilku na grafu, takže tam se taky nestalo nic. A poslední, pusme. Další slide, prosím. No a ještě jsme říkali, že je tam nějaké jiné řízení sítí, nebudu běhat do detailu. Další, prosím. No, výsledky po 10 letech, říkali jsme si, že už se nic nestalo, tak to nemá cenu rekapitulovat, pojďme dále. No a teďka jenom kolegyně měla takový na našem semináři takový referát, jak to mají jinde, tak třeba ve Švýcarsku mají přímo z ústavy, jako třeba máte jako základní lidská práva, tak tam v souboru těchhle z těch lidských práv mají ty základní potřeby, energii, vodu, potraviny a tyhle ty dostupné a za přiměřené ceny. U nás v energetice nic takového nemáme, máme zákon 406 o hospodaření s energií, jehož součástí je tedy závaznost státní energetické koncepce. Ta státní energetická koncepce, kterou jsme udělali, byla schválena vládou od roku 2015 a jak vidíte z předchozího referátu nebo z předchozích slajdů, nikdo to nerespektoval. Jo, není to prostě o nějaké jedné vládě, nebo není to stranické, prostě stalo se v naší společnosti to, že to nikdo nerespektoval a proto jsme tam, kde jsme. Pojďme dál.
No, teďka pohledy na energetickou realitu. Když se koukáme, tak vlastně se na to pohlíží, nebo ta Světová energetická rada na to pohlíží takovými třema způsoby. Jeden ten známe, když jako se podívám tam na kolegy budoucí dozadu, tak to je Greta Thunbergová, že všecko má být zelené, environmentálně udržitelné a tak dále. Což samozřejmě v Čechách, to už ta mladší generace nepamatuje, tady se dál opravdu v těch severních Čechách zločin, rodily se tam poškozené děti, byla to veliká ekologická zátěž, v podstatě největší ekologická katastrofa ve střední Evropě za minulého režimu. Takže to jako je důvodné, aby jsme se takhle k tomu životnímu prostředí nechovali. Nicméně další dvě priority jsou security of supply, se tomu říká, jako zabezpečenost dodávek, je to od těch zdrojů, aby jsme měli třeba diverzifikovaný zemní plyn až po ty spolehlivé soustavy, které tady máme pod městy. Prostě ty sítě, které by nám měly fungovat a že když něco vypadne, takže ta dodávka funguje dál, nevytečou nám mrazáky. A to třetí je vlastně, není to jenom cena, ale je to jakoby dostupnost té energie. Když bychom všichni měli platy, jako mají v tom Švýcarsku, tak té samoživitelce to asi nevadí, že jí zvednou proud na 6 korun. Tady to té samoživitelce vadí, takže začíná nastupovat energetická chudoba, prosím. A je to energetická chudoba takzvaně druhého typu. To znamená, že energie máme nadbytek, my stojíme až po krk ve vodě, kdybychom to přirovnávali k vodě, a ty lidi přestávají mít na to, aby jsme si to koupili. Stojí to ve výrobě v jaderné elektrárně 25 halířů. Když já se mluvím k zadním řadám, podívejte se k rodičům na fakturu, kolik se za to platí. Vyrábí se to za 25 halířů, řekněte to spolužákům. Pojďme dál. No, tady máte rozvoj solární energie v praxi v České republice. V roce, tam jak je ten hrb nahoru, nevím, jestli jsou tam vidět čísla, tam máte ten solární boom, jak to bylo předotované, a pak se to víceméně na základě podjatého výpočtu jedné společnosti zařízlo, řeklo se, že už se do té soustavy nevejde víc, a vlastně až do současného roku se prakticky nic nedělo, takže Česká republika, i když se hlásáme, tady chodí různí aktivisté a říkají ty environmentální cíle a kolik do nich má jít peněz, tak ta Česká republika je na polovině evropského průměru. My máme 3,5% v energetickém mixu, evropský průměr je 7%. My jsme zaostalí. My tady platíme solární barony a jsme u toho zaostalí. Říkám to srozumitelně? Za ty peníze? Děkuju, pojďme dál. No, energetická bezpečnost, taky jako velké téma, je tady jenom ocitováno, aniž bych se k tomu vyjadřoval, je to oficiální dokument, který byl předaný ministerstvu o tom, že je tady velký vliv lobbystických skupin, schází jednotná koncepce a vlastně ta energie, nebo jak my tady budeme hospodařit s energií, že třeba v tom v Rakousku, ve Švýcarsku tam mají Alpy, tam mají převažuje vodní, že jo, nebo v Německu mají tu větrnou. My se bavíme o tom jaderném a máme v tom takový zmatek, že nějaký takový další, jak to bude pokračovat, opravdu nevíme. Společenská smlouva je ohrožena, tam píšeme. Další, prosím. Energetická chudoba. K tomu jsem se vyjadřoval, co to je, že je to, že buď to ta energie není, jako třeba v tom zemním plynu, když někdo vyhodí ten Nord Stream 2 a je málo plynu, pokud ho nemáme v zásobnicích, tak to je jeden typ. Druhý typ, že je to, vyvážíme to pod tlakem za drahé peníze a tady si to nikdo nemůže koupit. No a co jsme navrhovali, to je, oni o tom budou asi hovořit dále kolegové ekonomové. A není pravda, to je taková první lež, která se tady vykládá, že máme evropský model. My vůbec nemáme žádný evropský model, my tady máme diktát energetické oligarchie. Když se podíváte na burzu, taky o tom budeme mluvit, na burze máte za 3,50, za 4 koruny dneska a říká se burzovní cena, kde jsme, prodávají to za 12. My jsme navrhovali teda řešení, které je už rok staré asi, v loni jsme ho navrhovali na ČVUT touhle dobou, možná už někdy od února, taky s renomovanými experty, nějaký takový soubor opatření, který by to snížil. Jsem rád, že tady sedí pan kolega Bláha, protože ten seděl ještě na semináři s hejtmanem Půtou, když jsme to tam vymýšleli, to zastropování na 3 koruny povinné. Jsme to žádali, hejtmani to žádali, dopadlo to, jak to dopadlo.
Další, teda zrušit ten energetický diktát, že k vám přijde obchodník z ČEZu nebo z nějaké jiné společnosti a řekne, že levnějc než za 12 korun vám to neprodá tu kilovatovou hodinu a že vy zaplatíte 6 a ten druhý zbytek zaplatíte z daní. Takže zavést vlastně tu vnitřní burzu jako povinnou a vlastně to, co nám říkají, že je důsledkem tržního prostředí, to je akorát důsledkem deformovaného výkladu jedné německé burzy, která není jediná a je to cenový diktát. A ochrana spotřebitele, důležité téma. Máme všude nějakou regulační autoritu, která chrání spotřebitele před nepřiměřenými cenami. Slyšeli jste někdy od pádu Bohemia Energy, že by energetický regulační úřad, který to má ze zákona na starosti, že by energetický regulační úřad někde zasáhl nebo někoho chránil? Je to naprosto nefunkční orgán tohoto státu. Jo, není to vláda, v tomhle případě je to energetický regulační úřad, sídlí v Jihlavě, nefungují v ochraně spotřebitele v tomto smyslu vůbec. Jo, zdůrazňuji v tomto smyslu, protože pakliže třeba někdo má nějaké nepřiměřené obchodní podmínky vůči jednomu spotřebiteli, tak tam přeci jenom to právní oddělení nějakým způsobem zasáhne, ale v ochraně spotřebitele proti nepřiměřeným cenám tohoto energetického oligopolu je to naprosto nefunkční. Pojďme dál. Zastropování cen. Původně jsme navrhovali 3 koruny, bylo to vlastně dvěma algoritmy, odborně nebudu rozebírat, ale můžeme prostě dvojím způsobem jsme se odborníci shodli, že je to maximum 3 koruny. Jeden teda byl podle toho, že potřebujete investovat do nových zdrojů, tak když ta výprodejní cena byla něco přes koruny, takže tady bude více než dvojnásobná. A druhá byla podle toho ceny českého trhu. Protože když máme tu takzvaně závěrnou elektrárnu, nebo jak říkal pan ministr Síkela, závětrnou, v televizním není závětrná, je závěrná, tak ta česká závěrná elektrárna, my ty plynovky pro naši soustavu vůbec nepotřebujeme. My máme takový přebytek, že vyrábíme přebytek uhlí a ta plynovka vám vůbec nenajede. A když vám najede, tak při výpadku Temelína, to je v jiném režimu než na burze. To je režim takzvaných podpůrných služeb, zase nepůjdu do detailu. A závěrnou cenu plynové elektrárny česká soustava nezná, prosím. Je to lež, že ji tady máme, je to umělý import této ceny. No a ještě k tomu novému zákonu se vyjádřím. Ten nový zákon o tom zastropování cen v době nouze, nebo o tom, že je možno udělat mimořádná opatření, těch zákonů tady bylo dost. Jeden je krizový zákon, ten pamatujete z covidu, druhý je přímo energetický zákon, který, když hrozí nějaké instability v soustavě, je možno k tomu sahnout taky k té regulaci. A ten nový zákon akorát k tomu dodává, že vláda má právo a že musí vrátit všem těm obchodníkům, že musí vracet ušlé zisky. Takže tam se nepřidalo do legislativy právo vlády, právo autorit v době krize stanovovat ceny a stanovovat režim soustav. V tomhle novém zákoně, který navrhovala firma Ernst & Young, teda jeho znění, tak je pouze přidáno to, že se musí vracet ty peníze ze státního rozpočtu. Takže to nám tam přidali. No a při těch dnešních cenách já tam píšu, že ze stropu se stala podlaha. Když se bavíte s ČEZem nebo s někým podobným, zavoláte na nějaké... Vláda nám nařídila 6 korun, aby jsme vám prodávali. Vláda stanovila, že vy budete platit 6 korun na faktuře. Opět lež. Vláda stanovila, že vy budete stanovit nejvýše 6 korun. Nejvýše 6 korun. Podívejte se na burzu, za kolik se to tam dneska prodává, za 4. Stanovila ta vláda, že se to musí prodávat za 6. My jsme se o tom bavili s ministrem spravedlnosti v té naší skupině, s ministrem Blažkem. Není to pravda, prosím. Je to opět výmysl a ty výmysly těch monopolistů nikdo nereguluje. V tomto případě energetický regulační úřad. A ty faktury, které vám zvyšují na těch 6 korun, ty jsou uměle přidané. Podepsali, nebo tam studenti podepsali rodiče, někoho z vás nějakou smlouvu za 6 korun, nebo vám oznámili od nějakého dodavatele, ať je jakýkoliv, že vláda stanovila 6 korun. Takže prosím, lžou. Lžou, takováto legislativa vůbec u nás neexistuje a pouze zase energetický oligopol nám přetvořil ze stropu, nám udělal podlahu. A ještě to prodávají za 12 korun. No, pojďme dál.
Co se týče změny cen plynu, jaký vliv má válka na Ukrajině na ceny české elektřiny? Když se na to podíváte, jsou dvě synchronní zóny. Jedna je to ENTSO E, to je jako celá Evropa, ke které patříme, s výjimkou pobaltských republik, prosím, ty jsou v té ruské zóně. A druhá je ta bývalá zóna Sovětského svazu. Takže z toho elektřinu z ruské zóny nedovážíme, není kudy, na rozdíl od plynu. Takže to, že by se zdražila někde v Rusku elektřina, nebo tam nebyla, my jsme ji nedovezli, to neexistuje. Závěrnou elektrárnu plynovou u nás nemáme žádnou, nepotřebujeme je. A Evropa, celá Unie, dělá ze zemního plynu jenom 20% elektřiny. A ten dovoz z Ruska byl 40%. Takže prosím, 8% elektriky nám tady v Evropě chybělo. A na to, že chybí 8% elektřiny, budeme zdražovat desetinásobně ceny. Kde jste to viděli? To je diktát lichvářů. To není cenová politika inženýrů. Tak, pojďme dál. Zemní plyn. Nejsem odborník, on vám o tom řekne spíš víc kolega Vláďa Štěpán, já jsem spíš na tu elektřinu. Ale první, máme tady zásobníky, které nám vystačí třetinu zimy. Byly ke koupi. Proč to nikdo nekoupí? Jako to, co platíme teďka za tu elektřinu ze státního rozpočtu, je ořád možná o dva řády víc, asi o dva řády víc, stovky miliard, než byla cena k odkupu těch zásobníků. Takže my si nekoupíme ten storage, si nekoupíme to v podzemí a budeme radši platit jak mourovatý a platit na to daně. Skvělá energetická politika, 100 bodů. V době embarga, nevím, jak je to tento týden, ale ještě minulý týden, si představte, že přes Ukrajinu vám teče zemní plyn hezky přes Slovensko, Maďarsko, do Rakouska a dál. To je jak v Orwellovi, ne? Všecka zvířata jsou si rovná, ale některá jsou si rovnější. Pro koho platí teda to embargo, když jsme v jedné unii? Pro koho platí? Jak je to možné tohle? Kde se to vzalo? A další věc ještě, která se děla, kterou jsme kritizovali v zimě, tak proč, když se předpokládala tuhá zima a počítalo se, kolik máme v těch zásobnicích, tak společnost ČES v Počeradech prakticky každý den pálila zemní plyn. Ten zemní plyn, který spotřebují ty Počerady, 660 MW elektrárna, když jede do pásma, když najede naplno, tak ta spotřeba je srovnatelná se spotřebou zemního plynu pražské teplárenské, což je část tepla pro celou Prahu. A my tady budeme vozit elektřinu do zahraničí, které máme přebytek, a tady nám někdo bude říkat, ať nosíme dva svetry. Opravdu zase 100 bodů. Pojďme dál. Nečistoty. Tohle, když tak puste tam ten další slide, ještě a pak se vrátíme. Jo. Se podívejte, to vyfotil kolega Pavel Janeček, já ho cituju. Podívejte se, co je v tom za sajrajt. Jo, a teď to vraťte zpátky, protože v tom zemním plynu je teďka mix minority toho norského, který je akorát výhřevnější, a tohle je zřejmě nějaký nevyfiltrovaný ten LNG, na který nejsou normy. A oni bez norem, nebo bez dostatečných norem, nám to dávají do toho potrubí, je v tom síra, syrovodí, kdo ví co. A zodpovídá za to distributora, ten distributor říká, nejdejte si filtry na ty spotřebiče. A máte v tom, co v tom máte. Takže nejenom teda jakoby ta nespolehlivost, dejme tomu systémová, že nevíme, kudy ten plyn doteče, nebo jestli doteče a jak to poteče, ale pusťte tam zase ten další slide, ale i tyto nečistoty, lidově řečeno sajrajt, vám jde do spotřebičů, které vám ničí. Jo, další lež, prosím. Musíme ekologizovat energetický mix. Musíme, samozřejmě. Kolik ho máme ekologického? 60 terawatthodin zhruba spotřebováváme, polovinu děláme v jádře, dalších 10 terawatthodin v obnovitelných zdrojích, takže zbývá 20. Kdybychom nevyváželi fosilní elektřinu do zahraničí, tak máme pouze třetinu fosilního mixu,
kterého se v průběhu 10 let můžeme jednoduše zbavit tím, že dostavíme ten jaderný blok, o kterém se hovoří, a zbytek dotáhneme v nějakých obnovitelných zdrojích, dejme tomu ve střešních fotovoltaikách, které nějak uřídíme. Takže kdyby Česká republika držela tuhle tu linii, kterou už má takhle od roku 2012 od odborníků navrženou, tak postupně snižuje tu fosilní zátěž a nemusíme tady dělat víceméně vůbec nic, kromě teda té dostavby jádra a dát si ty soláry na střechy. Když to vyjde, jsme 10milionový národ, chceme snížit zhruba 10 terawatt hodin, takže když si to přepočítáte, tak je to zhruba 1 kilowatt peak na jednoho obyvatele v 10milionovém národě. Střešní elektrárna má zhruba 10 kilowatt peak, jo, pro srovnání. Takže je to 1/10 té střešní elektrárny na rodinném domku na jednoho obyvatele a jsme bezemisní. Nepotřebujeme tady žádné velké instalace na polích. Pojďme dál. No, tam je ještě obrázek, to je takový jako z čepsu, jak to poroste ten modrý koridor, to jsou předpovědi, že teda ty fotovoltaiky půjdou nahoru nějakým způsobem. A pojďme k závěrům. Ještě předtím komunitní energetika. Hovoří se o komunitní energetice. Je to nový fenomén, je to vlastně něco jako třeba trošku energetické družstvo, nebo že SVJčko, nebo že sídliště se může dát dohromady s radnicí, třeba s takovým pekařstvím, jak to má pan Bláha, a společně si vyrábět tu obnovitelnou energii. Kdo tady vystupuje jménem těch komunitních energií? Jsou zainteresované kruhy, z nichž některé jsou navázány na solární boom z toho minulého, který ještě nějakým způsobem doplácíme, a některé jsou navázány na ty výrobce. Nebo pokud jste někdo viděli nějakou opravdovou energetickou komunitu, nějaké město, které vystupuje aktivně někde na těch jednáních o zákonech, tak zvedněte ruku, který město to je, nebo který sídliště to je. Já jsem ho teda ještě neviděl. Ale zase jménem komunitní energetiky, jménem toho nově se rodícího, máme riziko v České republice, které nejenom tady, že vystupují lobbysté, a nikoliv ty pekaři, a nikoliv ty města. Tam je problém. Pojďme dál. No, pomoc Ukrajině. To jsme se bavili už taky před rokem i s některými členy vlády. Tak jako vláda říkala, my máme jiné problémy než ceny energie, protože musíme pomáhat té Ukrajině, máme tady stovky tisíc uprchlíků. A my jsme říkali, no jo, a když necháte ty ceny takovým způsobem, o čemž budou mluvit ekonomové, že ten průmysl, kde by ty Ukrajinci mohli pracovat, tak necháte zavřít ještě dřív, než tam přijdou do práce, tak kde oni budou pracovat? Co oni budou dělat? Jo, jak jim pomůžeme? Průmysl, jo, říkáme třeba i o tom průmyslu, který nějak třeba je zbrojní nebo něco takového. Jako kde končí ty zisky z toho? Ty končí někde na burzách nebo na té pomoci Ukrajině? My pomáháme Ukrajině drahýma cenama, že si vezmeme 2 svetry? Zamyslete se nad tím. Jo, a ještě k tomu, když vezmeme školy, že jo, různé domovy důchodců a tohle, tak pokud se někteří z nás více či méně obávají nějakého válečného stavu, tak na ten válečný stav se jako připravíme opravdu nejlíp tak, že zaplatíme ty předražené faktury i třeba v té nemocnici a že nebudeme mít na nějakou tu takzvanou resilienci, že se nepřipravíme, budeme platit nepřipraveni. To snad není možný tohle. To už jako hraničí s něčím jiným, než se zdravým rozumem. Pojďme dál. No a závěrem, tady říkáme pár věcí. Doporučení odborníků existují. Existují už nejméně 10 let. Takže není to, že bychom v tomhle státě neměli někoho, kdo to neumí spočítat. My máme furt dost inženýrů, který to umějí ovládat, ale jako nikdo jim nedává sluchu. Pak další věc. Ty soustavy, které my máme, podzemní zásobníky plynu máme, nemáme, máme na našem území. Uskladníme tam 1/3 plynu, roční spotřeby uskladníme, máme to tady. Máme spolehlivé elektrické soustavy, asi když furt tady svítějí ty lustry a 20% naší produkce vyvážíme,
tak asi máme tak spolehlivé soustavy, že toho dělají víc, než si sami spotřebujeme. Máme spolehlivé teplárenské soustavy, máme topěj. Takže prosím, nenechme si to brát. To je jedno ze zásadních, nenechme si to brát. Nenechme si to brát a nenechme si to brát pomocí lží, které jsme tady některé řekli. Dále, není pravda, že jsou vysoké ceny vyvolány válkou. To jsme tady argumentovali, můžeme se o tom bavit i v diskuzi. Není pravda, že vznikají na burze. Důkazem je to, že i na současné burze máte ceny nižší, než dostáváte ve fakturách. Když to vezmete s těma 12 korunama vůči 4, tak 3x nižší. A nutí vám tady někdo platit částečně z vlastního a částečně ze státního rozpočtu. Není pravda, že nás k tomuhle tomu přinutila Evropská unie. Můžeme argumentovat, můžeme předvést, ten model, který jsme navrhovali za ty 3 koruny, byl více tržní, než je tenhle energetický diktát, který je netržní. Kolik elektřiny se obchoduje na trhu, myslíte? 10% z toho, co se tady prodává v Čechách, je zobchodováno na burze. Zbytek jsou přímé kontrakty, takže oni vám to neprodávají vůbec za cenu trhu. Oni vám to prodávají, že na burze v loni byla cena takováto, takže vy to zaplatíte, i když letos ta cena na burze už taková není. To je jejich retorika. To je jejich retorika. Jednoduchými slovy si to říkejme. A další, co už jsme tady zmínili, co je teda katastrofální stav vůbec jakoby orgánů v této společnosti, máme z titulu evropské legislativy i české, máme jeden výlučný orgán na ochranu spotřebitele, který se jmenuje Energetický regulační úřad. Já jsem neviděl, od dob této energetické krize jsem neviděl ani jeden případ, kdyby Energetický regulační úřad se proti této energetické oligarchii těch spotřebitelů zastával. Naopak říkají, že oni nemůžou nic dělat, že nemají kompetence. Není to pravda. Opět to není pravda, ti kolegové mají ty kompetence ze zákona, které nevyužívají. A poslední teda ještě, já jsem tady vyfotil paní poslankyni, já jsem jí vlastně chtěl koupit kytku, ale nestihl jsem to, protože když jsem tady jel, tak měli v květinářství, takže jenom, že bychom paní poslankyni poděkovali a zatleskali, protože já jsem jako opravdu rád, když někdo z té vysoké politiky to bere vážně. Takže děkuji, jestli jste se mnou vydrželi, poděkujeme paní poslankyni. Dobrý den. Já jsem dostal příležitost na dnešním semináři vystoupit a za to teda děkuji za pozvání a chtěl bych se teda vyjádřit z pohledu malého živnostníka, který od roku 1990, respektive 89, tady na tom poli působí. Je tady celkem u nás v republice kolem 1 milionu podnikatelů, z čehož cirka 650 tisíc je takzvaných profesionálů, neboli v hlavním poměru, a ten zbytek jsou amatéři. A to není nic proti, ale tato skupina je prostě od roku 90 stále zkoušena, co ještě vydrží. Protože to, co jsme zažili za těch 30 let, tak to byl nepřetržitý souboj s vládními garniturami a to nás prostě opravdu vyčerpávalo. A docela dost, protože já jsem jako bohužel pamětník, což je smutný, ale můžu konstatovat, že řadu věcí, které jsme propagovali, respektive prosazovali, tak v té době, a v jakékoliv době, v jakékoliv vládě, prostě jsme se nedostali jsme správnou odezvu.
Typický příklad je boj proti EET a tak dále, což zaplať pánbu je zrušený tenhle nesmysl. Takže to je jenom jako poznámka, mimo jiné, to se netýká energetiky. No. A já bych si teď dovolil jeden citát od pana ministra Sikery. Pomoc, kterou nyní poskytujeme, je výrazná. Úsporný tarif, který jsme dnes schválili, nám ovšem dá možnost pružně reagovat na vývoj situace a podle něj pomoc domácnostem i soukromníkům navyšovat. Tarif bude automaticky nebude nutně o něj žádat a každý slevu uvidí na svém účtu za energie, říká ministr průmyslu. Konec citátu. To je sice hezké, ale musím vám říct, že z pohledu malého živnostníka anebo mikropodniku anebo dokonce malých podniků je velmi složité se domoct jakékoliv podpory, protože to, co tam, ty formuláře, které jsou na různých ministerstvech, to už je jedno, si MPO nebo jiný, jsou velmi uživatelsky nepříjemné, když to řeknu odborně, a ten malý soukromník nebo malý živnostník prostě se k tomu ani jako nedopracuje, aby si otevřel tu stránku a aby se tam dobral nějaké pomoci. Nehledě k tomu, že to ani prostě není schopen vypracovat, myslím, tu žádost o jakoukoliv podporu. To je problém tady u nás v republice, že vycházejí různé podpory, ale jenom někdo se k ním umí dostat. To není o tom, že by někdo nechtěl podporu, ale je to o tom, že ten přístup k tomu je složitý a hlavně, a to já tvrdím opravdu dlouhá léta, přestože mám počítač od roku 86 a nějak s tím pracuju, nejsem žádný ajťák, ale pracuju s tím. A takže ten pohled státního úředníka, když něco tvoří, nějaký předpis, nějaký zákon, tak předpokládá, že všichni máme počítač, všichni umíme s ním pracovat a tak dále. A už se dostávám pomalu k tomu, že tohle prostě není pravda. To není pravda, protože jak jsem říkal, těch 650 tisíc profesionálních podnikatelů, živnostníků v této republice nemají všichni schopnosti, a neříkám, že někdo ne, ale prostě velká množina, budeme říkat možná 30%, nemá vůbec jako to, protože účetnictví dělá nějaká firma najmutá, takže on v podstatě ani nepotřebuje komunikovat. Malinkou zatáčkou jsem se dostal k datovým schránkám. My jsme bojovali proti povinnému zavedení datových schránek. Výsledek od 1. ledna mají všichni OSVČ, ať podnikají nebo nepodnikají. Ti, co mají živnostenský list oprávnění, tak ty mají datové schránky. A teď se dostávám k tomu, co jsem řekl před chvílí s tou počítačovou gramotností našeho národa. Teď přeci není možný, aby prostě se tady zaváděly normy, které vedou všecko takzvaně, jak já používám výraz, přes elektriku a po drátech. Já to samozřejmě používám, ale to prostě neznamená, že to bude celý národ. A tady je ten problém s těma podporama v té energetické situaci, která tady nastala. My jsme udělali, jako Sdružení podnikatelů, jsme udělali anketu před časem, někdy v průběhu ledna, února, kde jsme položili otázku, jak vás zatěžuje současný stav s energiemi. A si představte, že jsme oslovili 22 tisíc podniků, teda OSVČ živnostníků, malých podniků, a dostali jsme velmi zajímavé odpovědi, že 76% dotázaných, že je
poškozují vysoké ceny. No, pravda je, že někteří, kteří prostě pracují, jak já říkám, s tuškou a s papírem, tak ty a doma, nebo pracují hlavou, tak ty to tolik nepostihne, protože ty se nějak do toho vejdou, do toho nákladu. Ale firmy nebo firmičky, které používají stroje elektrické, teda elektrické s elektrickým zařízením, tak ty to postihuje velmi silně. A proto jako je tady otázka, jak ten stát pomůže nebo může pomoci. To pravda je, že bylo vyčleněno nějakých 30 miliard na pomoc těmto firmám. Je to trošku složité. Já tady mám celý všechny možné ty, jako jak to bylo, že jo, například odpuštění poplatku za OZE je i pro firmy, jo. Dohodli jsme se na vládě, že domácnostem i firmám odpustíme platby za obnovitelné zdroje pro zbytek letošního roku 2022 a také pro příští rok. Na tuto pomoc vydá stát 23 miliard. To je sice hezké, ale teď se dostáváme k tomu, protože tohle to běží automaticky, to tam prostě se tam ten poplatek za OZE neobjeví. Ale fakt je ten, že ta situace, která je tady u nás, prostě postihuje zejména malé podnikatele. Ono teda postihuje velké firmy, to jako musím teda uznat, protože to je velká pravda, protože velké firmy mají i velkou spotřebu a tam se točí ty náklady za konkrétně energie, za elektrickou energii, tam se to točí ve 100 milionech. Ale to je úplně jedno, protože malý podnikatel má problémy, budem říkat, malé a velký podnikatel má problémy velké, protože to je daný tou strukturou těch firem. Takže ta situace, která je u nás, je prostě složitá v tom, že ten stát jako takový je velmi složité řídit. Je to rozeběhnutý vlak nebo těleso, které má setrvačnost. Já bohužel jsem musel pracovat, nebo ne musel, ale pracoval jsem ve státní správě na ministerstvu na MPO a tam jsem teprve zjistil, jak je složité něco prosadit. Proto kolikrát, když vedeme debatu a tam někdo říká, proč vláda neudělá tohle, proč vláda neudělá to, nejsem tady žádný advokát vlády, pozor, nejsem, ale zjistil jsem při té mé činnosti, že něco změnit ve státě, přátelé, to je velký problém. Velký problém, ne že by se ani nechtělo, ale ty jednotlivá ministerstva proti sobě bojují. To jsem nechtěl tomu věřit, na co jsem narazil. Přišli jsme z administrativní zátěž, to byla moje práce. A přišli jsme z nápady, které jsme získali od jednotlivých firem, od živnostníků a tak dále, na nápravu právní nákladu nějakého problému. Nechali jsme vypracovat veškerou legislativu k tomu a já jsem teď obcházel ministerstva, kde jsem se dožadoval, aby nám to podpořili. A bylo řečeno, no to nejde. Nějaký nejde, to je to otázka chtít nebo nechtít. A takhle jsme teda napravili z těch 145 podnětů, co jsme dostali, asi 42. A byla to opravdu dlouhá cesta na dlouhou trať. A proto říkám, že dneska, když lidi kritizují, prostě, že ten stát jako dělá málo nebo pomalu, tak by si musel každý to vyzkoušet, jak to v tom státě funguje. A opakuji, nejsem tady advokát žádné vlády. Za těch 30 let jsme měli možnost komunikovat s ministry, s předsedy vlády a musím vám říct, že někteří byli vstřícnější, někteří méně, ale jako prostě máme tu zkušenost a tohle to je jako můj názor na řízení státu a s tím související ty všechny
úpravy, které se musí udělat. A navíc jako je důležité to, že, a vracím se k pomoci, respektive k vyžádání jakési dotace v uvozovkách na elektrické energie. Opravdu by se měli naši přátelé ministerští úředníci, kteří tvoří ty podmínky pro čerpání, tak by se měli zamyslet nad tím, kdo to všecko bude obsluhovat. To je moje zásadní připomínka k tomu, že je to uživatelsky nepříjemné. Dokonce se vám stane, že určitý formulář, i osobní zkušenost, vyplníte přesně podle toho, jak to má být, a dáte odeslat. Ono se to odešle a vy nevíte, nemáte šanci zjistit, jestli to došlo, nedošlo, teď vám neodpoví nikdo. A to je taková nejistota, která bohužel se nese s tímhletím. Musím konstatovat, že naproti tomu formuláře EPO 2, jestli vám to něco říká, to je server ministerstva financí, tam jsou formuláře, které, když uděláš chybu, tak tě nepustí dál. A to, jako říkám, to musím pochválit ajťáky, respektive pracovníky ministerstva financí, že opravdu udělali primitivní formuláře, které se obsluhují. Tak proč, když to jde na ministerstvo financí, proč to nejde někde jinde? To je moje otázka. Doufám, že jsem mám malinko přiblížil problematiku dotací a vůbec problematiku malých firem, živnostníků, mikropodniků a malých firem. Děkuji za pozornost. Já také velmi děkuji panu předsedovi za velmi zajímavý pohled na problematiku pomoci, respektive nepomoci státu malým podnikatelům zevnitř. A teď už předám slovo panu docentu inženýru Miroslavu Ševčíkovi, Vysoké škole ekonomické, jeho projevu a jeho prezentaci. Prosím, pane docente. Dámy a pánové, přeji vám příjemný den a zkusím tady vás seznámit s širšími souvislostmi situace, v které se v současné době nacházíme. Současný vývoj světové ekonomiky ovlivňují přinejmenším dva externí šoky a k tomu ještě uplatňování některých ideologických přístupů k řešení ekonomických problémů. Tím jedním externím šokem je již třetí rok trvající covidismus, kdybychom tento mohli chápat jako opatření, které mnohdy je neadekvátního charakteru a v souvislosti s tím, že tady probíhala situace způsobená virem COVID-19. Prosím, dneska je již naprosto zřejmé a jasné, že COVID-19 byl uměle vytvořen, v podobě biologické zbraně a ukazuje se, že na to má podíl to, že Spojené státy zakázaly tady tento výzkum v laboratořích přímo na území Spojených států a spolu podíleli se a financovali tento výzkumný projekt právě v té Číně, kde zmizel. Covidismus, kde se tedy objevil a pak jaksi zmizeli ty, kteří na tom pracovali. Covidismus nemůže mít ekonomického vítěze. Jediný, kdo je ekonomickým vítězem, je farmaceutická firma Pfizer, které získali obrovské finanční prostředky za prodej vakcín, o kterých víme dneska, že se po milionech kusů i v této naší malé zemi vylívají a znehodnocují a vrací se pryč. Covidismus je snaha vlastně o nastolení určitého společensko-ekonomického zřízení, tak jak je to prezentováno na tomto slajdu, které má vést přerozdělování bohatství a má omezit i v budoucnosti osobní, respektive soukromé vlastnictví.
Covidismus v podstatě je nastartován i k omezení individuální svobody. Víme, co jsme tady zažívali v okamžicích, kdy tady byly lockdowny. Naše země byla jedna z nejdéle uzavřených v oblasti školství především. Dochází k velké manipulaci a k velké ovládání části obyvatelstva, a to i za pomocí tedy médií, které vyvolávaly pocit strachem. Druhým vnějším šokem je válečný konflikt na Ukrajině, který narušil globalizační procesy a dlouhodobě budované obchodní vztahy, a to jak na evropském kontinentu, tak konec konců i mimo něj. A tím příkladem ideologických přístupů k řešení ekonomických problémů je aktuální Green Deal. Tento program má historický prapůvod v podstatě u německých zelených a v německých ideologiích. Takže prosím, zapamatujme si, současnou ekonomickou situaci ovládá v podstatě ovládají skupiny, které navíc ještě jsou spojeny s určitým způsobem monopolizace. Většinu světových aktiv dneska drží investiční skupiny Vanguard, State Street a BlackRock. Když bychom měli vzít to koronavirové zhrnutí, takže je to, prosím, zapamatujte si, ne tržní selhání, ale je to významná vládní selhání na celém světě, včetně České republiky, to se prosím nevyhnulo žádné zemi. Má to katastrofální ekonomické důsledky právě v těch lockdownech a hlavně si myslím, že vedlo to, že se SARS-CoV-19 neléčil od počátku, takže to vedlo i poškození zdraví, především té takzvané vnímavé populace, to znamená starších osob. Došlo tedy k obnově keynesiánské expanzivní hospodářské politiky v oblasti tedy rozpočtové politiky a došlo k plýtvání vzácnými zdroji, které se třeba u nás teď projevují v tom, že jsou nedostatkové, máme tu nedostatkové zboží. V posledních měsících se to týká především léčiv a je zajímavé, kdo vlastně na tom vydělal. Zapamatujte si, že podle oficiálních údajů 54 miliard se zaplatilo jenom za testování. Zhruba 15 miliard se zaplatilo za vakcíny, z toho asi za 10 miliard ty vakcíny jsou znehodnocovány průběžně, protože jim dochází jak si expirují trvanlivost. Pak, když se podíváme na další ukazatele, tak samozřejmě nás to stálo spoustu peněz v rozpočtu a na to se nabalili to, co se dalo na covidismus, tak na to se nabalili další výdaje, s kterými ty rozpočty, respektive ten rozpočet v roku 2020 nepočítal. My jsme měli mít velmi nízký deficit, ale jak je vidět, tak i s tou pomocí, tak za ty dva roky, za rok 2020 a 2021 se utratilo řádově o 240 až 270 miliard víc, než kolik se utratilo na pomoc spojenou s covidem. Tady bychom mohli samozřejmě dál se bavit o tom, co je způsobeno, co způsobuje narušení těch dodavatelsko-odběratelských vztahů v pracovém světě, jaký to má dopad. Já se vrátím teď ale k tomu, kde se vzala inflace, která se navíc projevuje především v růstu cen energií a projevuje se i v růstu cen dalšího zboží, které velmi nutně potřebujeme pro to, aby jsme mohli vyrábět. Nezapomeňme, že my jsme prakticky v současné době pořád ještě nejprůmyslovější zemí Evropské unie, jedna z nejprůmyslovějších zemí na světě. Ta inflace, prosím vás, je důsledkem v podstatě kvantitativního uvolňování peněz a
je ta nákaza k nám dovážena jak z Evropy prostřednictvím kvantitativního uvolňování peněz s Evropskou centrální bankou, tak v podstatě tím, co jsme tady zažili, a to byly devizové intervence v letech 2013 až v letech 2017. Ty faktory, které působí i na tu inflaci, jsou stejné jako ty vnější šoky a ten ideologický program, to znamená, jsou tam, je to Green Deal a je to covidismus, lockdownová opatření a válka na Ukrajině, jeden z vnějších faktorů, ale jak tady už pan kolega řekl, tak není to válka na Ukrajině, nebyl spouštěčem těch problémů. Takže to je důležité si uvědomit, že inflace, vysoká inflace, která znehodnocuje informace každého ekonomického subjektu, tak je velmi nebezpečná, je to vlastně nejhorší choroba, takto vysoká inflace pro českou ekonomiku. Musíme si uvědomit, že je to kombinace nákladové a poptávkové inflace a že se jedná o nejvyšší inflaci od vzniku v podstatě České republiky a od vzniku, od přechodu z transformace z té centrálně administrativně direktivně státně stranicko-byrokraticky řízené a nedostatkové ekonomiky k ekonomice tržní. Tady máte přehled schválně tabulku, že vidíte, že dvouciferná inflace byla v roce 1998 a pak v podstatě až do současnosti, respektive do loňského roku nebyla. Co je důležité, prosím vás? Důležité je to, že tato vysoká inflace v sobě zahrnuje velké nebezpečí pro sociálně slabší občany, nejenom důchodce, ale jsou to i mladí lidé s dětmi. Důležité je, že i když se bude snižovat, což jaksi je proces, který by měl nastat, tak si uvědomíme, že už zůstane vysoká celková cenová hladina, která se bude projevovat delší dobu a bude omezovat tu spotřebu těch spotřebitelů, respektive občanů České republiky. Tady máte dotaženou už tu inflaci až do února letošního, kdy jsou známí asi z minulého týdna údaj 16,7%, prosím vás, je to meziroční změna inflace změřeno ke stejnému měsíci loňského roku. A když se podíváte na tu tabulku, tak vidíte, že už v loňském roce byl v únoru dvouciferná inflace a přestože byla vysoká už ta celková cenová hladina, tak měřili se to zase k té celkové cenové hladině v tomto únoru, tak to přesáhlo nebo dosáhlo téměř 17%. A to ještě je otázka, protože jsou tam metodické propočty, které v podstatě to, tu vyšší inflaci nezahrnují ty změny cen energií, zvláště pak tedy to zastropování cen energií, o kterých tady mluvil už pan kolega, které je velmi nerozumné, tak jakým způsobem se to udělalo. Upozorním ještě na další věc, co je nebezpečí. Podívejte se na ty žlutá čísla, nevím, jestli to je vidět, to jsou indexem výrobců v jednotlivých měsících v letech 2021 a 2022, to znamená, je-li vysoký tento index pro výrobce, tak se to bude dál promítat v cenách spotřebního zboží a v cenách služeb. Vidíme, že prakticky nejvyšší je v současné době jsou živočišná výroba v zemědělství, kde to ten nárůst meziroční je skoro 40%. A to se tam ještě, prosím, nepromítly ty ceny, které jsou spojeny s elektrickou energií a nepromítly se tam ceny například u umělých hnojiv, které mimochodem z největší míry jsme dováželi z Ruska, jejíž cena šla velmi významně nahoru. Pan kolega tady mluvil o cenách energií, já vám tady pustím pár grafů k zamýšlení.
Pan kolega hovořil o tom, že ty ceny v podstatě teď klesají na určitou úroveň. Měli jsme relativně teplou zimu, ušetřilo se poměrně dost, ale i za takovou cenu, jako třeba u nás na škole, že se 2 týdny neučilo, byly vypnuté všechny zdroje topení a studenti někteří to přivítali, protože měli volno, ale nám to dost vadilo. Takže to je bohužel tato cena. Když se ale podíváme z toho dlouhodobějšího pohledu, tak vidíme za poslední 2 roky nárůst vlastně o 151% ceny elektrické energie. Ty údaje jsou k 9.3. letošního roku. Když se podíváme za 3 roky, tak je to 216% nárůst. To znamená, vidíme, že přesto, že došlo k poklesu, tak je ta cena o 216% vyšší. To je v eurech. V korunách je to... vidím to tam, je to tam v korunách? Ne, toto je v eurech ještě. Něco vyskočilo. Jo. Tady je to v korunách za poslední 2 roky a za poslední 3 roky, když si vezmeme, tak je to 190% nárůst cen elektrické energie, což je pro mnohé firmy už opravdu dost likvidační. Tady to máme ještě od roku 2008, ten nárůst, a tady máme pohyb cen emisních povolenek. Emisní povolenky, prosím, měly být nástrojem pro snižování znečištění asi atmosféry CO2, když víme, že CO2 je potřeba i k životu, a jsou vědecké studie, že se utratilo 3 600 miliard dolarů, prosím, na to, aby se snížili na celém světě, aby se snížili jaksi emise, a podle některých údajů ty emise se snížily z 82 na 81%, a někteří říkají, že právě, že když se používají některé ty technologie, tak naopak ještě dochází k růstu těch emisí. Jo, to je vědecká zpráva, která byla publikována loni v srpnu, a u nás o tom psal třeba pan Robejšek. Takže to je jenom, abyste věděli, že ty emisní poukázky vstupují do konečné ceny elektrické energie. Odborníci někteří říkají, že podle toho, jak ta emisní poukázka je zrovna drahá, takže to může tvořit 20 až 30% cen elektrické energie. Tady se můžeme podívat, jak se hospodaří teď ještě, to je saldo rozpočtu naší republiky, je to katastrofa, prosím, jo, to je, v žádném roce nebyla ani v tom covidovém, nebyl deficit rozpočtu v únoru 119 miliard. Já dávám takový příklad, když jsme dělali transformaci ekonomiky, kterou řídil tehdy Václav Klaus, tak za celé období jeho vlády, když se sečetly přebytky rozpočtu a deficity, tak vytvořil v podstatě 16 miliard deficitu za celou dobu, to znamená za 6 roků. A my těch 16 miliard deficitu, tady je to dokonce za daleko víc, ale v těch předchozích 2 letech, tak jsme vytvořili vždycky do 16. ledna. Jo? Mu to trvalo 6 roků a my to vytvoříme do 16. ledna, když se podíváte, tak tady v podstatě 120 miliard za 60 dnů, takže to jsou vlastně 2 miliardy skoro denně, takže 8. ledna bychom měli celkový deficit v letošním roce, jako byl on za těch 6 roků. Já bych ještě chtěl říct pár takových skutečností, které se dotýkají těch malých firm. Ano, malé firmy na tom jsou nejhůře, protože nemají významné rezervy na to, aby mohli platit tak vysoké částky. Já jsem předseda představenstva jedné firmy, která sídlí v areálu, kterou postavil Baťa v Otrokovicích, a my tam máme energetické, taktéž, jak si prodáváme elektrickou energii, anebo spolupracujeme s těma firmama, které v tom areálu pracují.
A musím vám říct, že jsme porovnávali ceny roku 2021 a 2022, máme i za první dva měsíce roku 2023, a u většiny se došlo více než dvojnásobným nákladům při relativně obdobné spotřebě, ale u některých to dokonce byly pětinásobky, téměř pětinásobky těch celkových nákladů, které ty firmy za elektrickou energii dávají. Samozřejmě to záleželo i na smlouvách, které mají uzavřené. To znamená, řada těch firem nás už upozorňuje, že budou muset končit činnost. Ono se to projeví, myslím si, že nejvíce v druhém pololetí tohoto roku a v třetím pololetí, teda v, pardon, v prvním pololetí příštího roku. Víme, jsme svědky toho, a to by mi asi potvrdil pan Danda, že dochází k končení činnosti na venkově, především venkovské obchody v malých obcích, restauračky, je poskytováno méně služeb, velmi silně jsou postiženy například sportoviště, která jsou náročná na vytápění. Myslím si, že není připraveno žádné systémové řešení, prosím. Systémové řešení u cen elektrické energie by bylo, aby byly škrtnuty některé fantasmagorické body, které jsou obsahem Fit for 55, to znamená Green Dealu. Měli bychom se vrátit na zem a mít zdravý selský rozum a hlavně si zapamatujte, vidím, že jsou tady hodně mladí i, od nás už se to třeba týkat nebude a pan kolega to naznačil, měli bychom zabezpečit energetickou bezpečnost spojenou s energetickou soběstačností. V současné době, když se mladí to určitě budou umět, my staří taky jsme se to naučili, se kolikrát dívám na electricitymaps.com, kdybyste se chtěl někdo podívat, kde vidíme přesnou výrobu v jednotlivých dnech i hodinách elektrické energie v České republice a pohyby přetoky té elektrické energie, kam to jde, z čeho se vyrábí. Tak vidíme, že jsme my zaplať pámbu poměrně vysoce závislí na jádru, protože to považuji za nejekologičtější způsob výroby elektřiny, kromě tedy těch méně jaksi bezpečných z toho důvodu, že někdy nemusí foukat, někdy nemusí svítit slunko, to znamená těch elektrické energie, které říkáme, že je z obnovitelných zdrojů. Takže jádro zatím u nás je přes 30% některé společnosti ve svém prodeji říkají, že jejich elektrická energie, kterou prodávají, je až ze 40% vyráběna z jaderných zdrojů. Upozorňuji na to, že pokud by měla zůstat platná veškerá legislativa a opatření ze strany Evropské unie, tak my na konci tohoto desetiletí ztratíme schopnost být energeticky soběstační, protože bychom museli uzavírat některé zdroje, které vyrábí elektrickou energii z těch takzvaných, já to prosím, špinavých zdrojů, a to je především uhelné zdroje. Pan kolega velmi dobře tady řekl, že my žádné, jak říká Sikela, závětrné elektrárny tady nemáme v podstatě a že ty ceny se počítají úplně jinak. Závětrná, to je Sikelovština, prosím, jsou závěrné ty elektrárny. Jo. A chtěl bych ještě v podstatě vás upozornit na to, že naše fakulta z okolností asi před 14 dny dělala tiskovou konferenci, která se zabývala dostavbou jaderných bloků a my jsme to nazvali dostavba jednoho nebo více jaderných bloků. A chceme, aby se na tom podílel český průmysl, protože si myslíme, že celou tu dostavbu může být svěřená řádově, že by se na to mohlo podílet 65 až 75% českých firem, což by mohlo mít další multiplikační účinek. A docházíme k závěru, který je zatím potvrzován jedním z nejvýznamnějších odborníků na jaderné zdroje v oblasti jako ekonomiky a předvídání té situace, to je Tomáš Eller z Ministerstva průmyslu,
zatím tam ještě teda je, tak předvídá, že bychom potřebovali 4 jaderné bloky. Já jsem rád, že na tohle dokonce slyší i představitelé, kteří o tom budou spolu rozhodovat, a to jsou lidé, kteří mají na starosti vlastně Dukovany 2 a Temelín 2, a to je třeba pan inženýr Závodský, aspoň takhle se vyjádřili na té tiskové konferenci. Takže tolik k tomu, aby si myslím, aby nám ty ceny elektrické energie nerostly, musíme opravdu zabezpečit energetickou bezpečnost, která souvisí s energetickou soběstačností. Asi bych tímto skončil. Jo, a to právě nejvíce posílí i vlastně ty české firmy, aby nemuseli platit velmi vysoké ceny elektrické energie. Děkuji vám za pozornost. Já také velice děkuji panu profesoru Ševčíkovi za jeho pohled zase z jiných širší souvislostí. A teď požádám o vystoupení pana Jiřího Váhu, to bude zase pohled naše praxe. Pan Váha je podnikatel, provozovatel, majitel rodinného je cukrářství a je řekla paní poslankyně Kušarová, minulé volební období byl též poslance. Prosím, pane Váhu. Takže dobrý den všem, já děkuji za slovo. Já se pokusím navázat na to, co tady zaznělo. Slyšeli jsme řadu věcí nebo řadu názorů na inflace, zdražování, státní rozpočet, deficit, na vysoké ceny energií, na energetickou bezpečnost. S energetickou bezpečností bych začal, já si myslím, že je dobrý to malinko rozvinout, to znamená, že je to jedna z věcí, která nás určitě ovlivňuje a bude ovlivňovat stále více. Jsme součástí Evropy, ale ve finále jste poznali určitě na tom, co se děje kolem nás, že v okamžiku, kdy se o sebe nebudeme umět postarat, tak jako se o sebe musíte postarat doma, o své byty, o své domy, o svoji rodinu, tak bychom se měli umět postarat jako stát i o své občany, a právě o energetickou bezpečnost, protože jinak se staneme obrovsky vydíratelnými. Co bychom si po tím měli představit? Je to tak, že jestliže dneska je energie brána čistě jakože ekonomický prospěch nějakých firm, tak do budoucna bychom se měli určitě dostat k tomu, aby energie byla vlastně ve službách státu, měla by to být služba státu všem občanům, ale i firmám, tak aby jsme se mohli rozhodovat, že v době hojnosti si můžeme dát dražší ceny energie, protože na to máme, a v době právě, kdy se něco děje, kdy je potřeba pomoci tomu státu, kdy je potřeba pomoci podnikatelům, rodinám, tak by ta cena energie mohla být klidně nižší. Já bych to navodil k tomu, slyšeli jste výrobní cena energie 0,25 halířů. Ta se nemění a nezměnila se za poslední rok, 2, 3, 4, 5, možná, že i 10. Je to z jednoho prostého důvodu, vyrábí se přibližně ta většina ze stále stejných surovin, ve stále stejných zařízeních. Ale co se děje? Jsou roky, kdy ta cena energie je nízká a samozřejmě to nesvědčí tomu, že pak ti, kteří ji vyrábí, se můžou rozvíjet. Na druhou stranu jsou roky jako tento, kdy je abnormálně vysoká a to ovlivňuje cenu všech komodit. My jsme tady slyšeli hodně věcí o inflaci nebo hodně slov o inflaci, zdražování, státním rozpočtu a deficitu. Já bych to odstartoval tím, že jedna z příčin, která tady je a která tady byla a správně to bylo pojmenováno, byl COVID. Já bych vynechal to, co se do něj investovalo, ale zmínil bych to, co zasáhlo nejvíc nás podnikatele, a to bylo plošné rozdělování peněz komukoliv, kdo v tomto státě byl. Ať už pracoval nebo nepracoval. A co to mělo za důsledek? Za důsledek to mělo to, že hodně občanů naší republiky se odnaučila
to, že za svoji práci chci peníze, ale bez práce je nemůžu dostat. Takže my, aby jsme dostali zpátky výkonnost předcovidovou, tak řada podnikatelů opravdu si prošla peklem v jednání se zaměstnanci, v jednání s lidmi, kteří prostě najednou přišli na to, že ty peníze lze získat taky trošku jinak a ne prací. Do dneška má firma není na výkonnosti předcovidový, protože prostě řada lidí to stále ještě nepochopila, že peníze můžu dostat jedině prostřednictvím toho, že odvedu nějaký výkon. Museli jsme se spokojit s tím, že přehodnotíme věci ve výrobách, že přehodnotíme věci, jak chodí lidi do práce, a museli jsme se v tomhle směru jako podnikatelé obrovsky posunout. Takže jedna zapříčení to bylo samozřejmě tím, co se dělo třeba i v poslanecké sněmovně, který jsem byl součástí, kdy jsem celou poslaneckou sněmovnu upozorňoval na to, že lidi, kteří jsou na nemocenský, nemůžou dostat 105% průměrného platu za to, že jsou nemocní, oproti lidem, kteří chodili do práce a často dostávali v době covidu třeba jenom 60%. To bylo jedna z věcí, která obrovsky ovlivnila to, jak někteří, podotýkám někteří, přistupují k práci do dneška. Jedna z věcí, která dále po covidu, protože abyste si to měli představit, v době covidu přišlo období, kdy já vám to uvedu na své firmě, která dělá zhruba 20 milionů měsíčního obratu, tak se stalo to, že vyhlášením nějakého nouzového stavu moje firma na jednou z těch 20 milionů udělala měsíčně jenom 5. A takhle bychom mohli vzít jakoukoliv firmu v naší České republice, takhle jsme byli obrovsky během covidu všichni ovlivněni. Všichni, kteří jsme pracovali ať už v průmyslu nebo ve službách, služby byly zasaženy jedny z nejvíc, hospody, víte, byly zavřený a tak dále a tak dále. Takže tím došlo k tomu, že většina nás, podnikatelů, se totálně ekonomicky vyčerpala. Mou firmu to za ty dva roky covidu stálo zhruba 50 milionů, který jsme přišli. 50 milionů, který jsme za prvé mohli vydělat, ale za druhý museli jsme vydat ze svých našetřených peněz. A v ten okamžik přichází podzim roku 2021, kdy víte, co se stalo, že jedna ze společností zkrachovala energetických a na trhu začala panika, panika s cenami. Když se podíváte do té doby na vývoj na burze, tak zjistíte, že ta panika absolutně nebyla nějakým způsobem opodstatněná, že řada cen se v té době mohla tvořit úplně jednoduše podle toho, co se odehrává na burze, ale hlavně podle toho, jaká výrobní cena energie v té době byla, a ona je vlastně dodnes. Měl zasáhnout energetický úřad a nebo UHS, to znamená, že Úřad pro hospodářskou soutěž, kteří do toho měli vstoupit, tak jako vstoupili třeba do ovlivnění cen rohlíků před nějakýma 10 roky, kdy se chtěli vymanit některé pekárny z diktatury obchodních řetězců a řekli, my budeme rohlíky prodávat do sítě jedině za korunu 20, ne už za 80 halířů, kterou chcete vy, a okamžitě dostali pokuty. Ale to se u těch energetických společností nestalo. Takže oni zjistili, že se nic neděje, a v ten okamžik se samozřejmě začali obrovsky rozpínat, takže během chvíle nebylo problém na konci roku, aby firmy, které přišly o své dodavatele energií, nakupovaly nebo dělaly smlouvy z 25 halířů výrobních za 5,80. Do toho pak přišel leden, únor, březen. V únoru, víte, se rozpoutala válka, vznikla další panika, slyšeli jste příčiny, že nemusela být, a s tím se zvedly ceny. A já vám jenom řeknu, jak to ovlivnilo moji firmu, abyste měli představu,
jak to nějakým způsobem došlo na ukázce jedné mé provozovny, což je můj obchodní dům, kdy vlastně v roce 2021, kdy ty ceny pro mě stále byly ještě pozitivní a v roce 2022 došlo k obrovskému nárůstu ne ve spotřebě, ale v ceně energie. Takže v roce 2021 a my spotřebováváme v rámci toho domu stále stejně přibližně té energie, je to 100 000 kW měsíčně, takže má faktura za ten obchodní dům byla cca měsíčně 300 000. Ale my jsme se dostali v roce 2002 v některých fázích až na to, že ta faktura činila 1 526 000. Takže když si to jakoby srovnáte, tak do té doby cena energie pro můj obchodní dům byla průměrně 2,80. Pro moji pekařskou výrobu, kde jsme s tím uměli trošku věc lépe pracovat, protože tam spotřebáváme energie většinou v noci, tak tam byla cena energie v roce 2021 2,40. Jo. Tak jsme se dostali v roce 2022 na průměrnou cenu 7,83. Průměrná cena za loňský rok v tom obchodním domě byla 7,83. A abyste si to uměli představovat, co to dělalo ve fakturách za rok, takže v roce 2021 cena energie byla 2 905 000 a cena v roce 2022 byla 9 504 000. Takže rozdíl nějakých 7 milionů. To samé se ale dělo v plynu, jo? Jenom nárůst cen energií dělal nějakých 276% navýšení jakoby cen energií. Co se týče plynu, ale tam ten nárůst byl už 470%, protože my jsme nakupovali plyn za 62 halířů kilowattu, ale v době 22 za 2,94 průměr. Jo. Takže tam byl nárůst neuvěřitelných 470%. A s tímto ale pracovali veškeré firmy v naší republice, které neměly pro rok 22 zasmlouvané ceny. To znamená, že ano, řada firem, bylo to zhruba 30%, těm se povedlo, že si cenu nasmlouvali dopředu, třeba 3 roky, a měli ještě v roce 2022 ceny, které pro nás, pro všechny, byly z dřívějších dob. Ale 60% firm v České republice muselo pracovat s těma cenama, který jsem vám teďka řekl. Co to mělo za následek? Pro nás, pro všechny. Všichni výrobci, ať už to byli zemědělci, ať už to byli průmyslníci, ať to byli dodavatelé surovin z různých odvětví, ať už to byl mlékárenský, nebo mlynářský, nebo třeba i přípravkový pro nás, jakoby pro pekaře, tak po nějaký době, kdy odolávali tomu tlaku cenovému, energetickému, museli začít navyšovat ceny svých produktů, protože jinak by nepřežili. No a v ten okamžik logicky, jestliže já jako pekář dostanu navýšenou cenu o 10%, musím reagovat a po nějaký době mě to donutí, abych tu cenu svého produktu zvýšil. Nejenom kvůli ceně energie, ale hlavně i kvůli ceně surovin, které nakupuju na trhu. Ale jaký to má další efekt? Vy jako občané, kteří bydlíte v této České republice, jste si zrovna tak šáhli na to, že k vám do vašich schránek přišlo to, že platba za energii za dům, která do té doby stála 50 tisíc, bude stát 100 tisíc nebo taky 150 tisíc. Podle toho, jak jste uměli hospodařit s energiemi v rámci svého domu. Často občané, kteří žijí v panelákách,
nemohli o tom rozhodovat, protože samozřejmě víme, jak vypadá energetická soustava různých tepláren, tak museli přijmout to, že se jim dvojnásobně až trojnásobně navýšily ceny za teplo. A v ten okamžik k čemu dochází? Všichni ti lidé, kteří žijí v těch domech nebo žijí v těch panelácích, logicky vytvořili tlak na své zaměstnavatele, že nepřežijí v okamžiku, kdy se jim nenavýší mzda. A jestliže se podíváte na průzkum nezaměstnanosti v rámci Evropské unie, tak patříme ke špičce tomu, jaká nezaměstnanost u nás je. Myslím si, že k tomuto měsíci je to nějakých 2,5% oproti 11%, které jsou, myslím, ve Španělsku. A v ten okamžik je to jasný, jestliže já si chci zachovat to, aby mý zaměstnanci, s některýma já pracuji již 30 let, nejstarší zaměstnankyni, kterou mám ve firmě, ta nastoupila půl roku po tom, co jsem začal podnikat, tak je u mě 33 roků. A já se jí nechci dívat do očí a říkat jí ne, já ti nemůžu navýšit plat, aby si mohla v klidu žít, protože se ti zvedly ceny másla, ceny ostatních produktů, zeleniny a tak dále, ale i ceny energií, takže logicky ten tlak na zvýšení mest si dělám i já jako podnikatel, protože chci, aby ty lidi, které jsem si vychoval a který umějí tu specifickou práci, protože naučit cukrářkou, aby byla cukrářka, trvá několik let, naučit pekaře, aby se stal opravdovým pekařem, trvá několik let, naučit i dobrou prodavačku, aby byla dobrou prodavačkou, to není takhle, jako že někdo se vymění na tom místě. Je prodávat a nebo prodávat a jenom podávat. Určitě se s tím často setkáváte, že když přijdete do prodejny, tak ta prodavačka tam stojí, jak tvrdí i, a není schopná komunikace, neosloví vás, nepoděkuje, nepozdraví. A to všechno hrozně ovlivňuje to, jestli moje firma bude úspěšná, nebo úspěšná nebude. A v ten okamžik logicky všechny tyto faktory, které jsem vyjmenoval, to znamená, že cena energií, růst cen následně všech dodavatelských firem, protože museli reagovat na tu cenu energií, ale i růst mest, protože my, podnikatelé, jsme museli reagovat na to, co se odehrává na trhu a jak vy, třeba i zaměstnanci, jste zasažení zvyšováním cen, tak jsme museli zvednout mzdy, tak to je to, co roztláčí tu inflační, nebo roztáčí tu inflační spirálu a co razantně ovlivňuje dneska koncovou cenu pro vás, pro zákazníky. A slyšeli jsme tady jedno, že ten stát není schopen rychle reagovat. Ale je to jenom díky tomu, že kdysi jsme se stali demokratickou společností a jsme velice mladá demokracie, která se nenaučila ještě nějakým zásadním a správným postupům, jak bychom měli postupovat. Kdy politika nemůže ovlivňovat ekonomiku. Jo, to se dneska děje dnes a stále. Já jsem byl součástí poslanecké sněmovny 4 roky bláhově, protože jsem Bláha, jsem do toho vstoupil tím, že svýma zkušenostma pomůžu ke změně, ale rychle jsem z té poslanecké sněmovny odešel, protože jsem zjistil, že daleko více práce udělám v místě, kde podnikám, než v poslanecké sněmovně. A je to jenom jedním prostým důvodem, který se děje. Určitě všichni jdeme s nadšením k volbám, volíme nové poslance nebo stávající poslance, volíme často podle toho, ano, to je hodný pán, hodná paní, poctivý člověk, ale zapomínáme na jejich odbornost. A ta odbornost
obrovsky ovlivňuje to, co se v té poslanecké sněmovně děje. To znamená, že jestliže jdeme tvořit rozpočet a jdeme ho tvořit v rámci České republiky, tak ten úředník, který ho připravuje, si s většinou poslanecké sněmovny vytře zadní část těla jednoduše. Protože prostě sestřička z nemocnice, nebo doktor z nemocnice, nebo učitel ze školy, nebo úředník z úřadu, ať už je sebelepší, nemůže vědět o tom, jak se tvoří státní rozpočet. Není schopen prostě zhodnotit to, jestli náklady, které se tvoří v rámci jednotlivých rozertů, jestli jsou správný, nebo jestli jsou nadsazený. A není samozřejmě v ten okamžik schopen posunout to vnímání a není schopen ani ovlivnit to, aby ten státní rozpočet šel tím správným směrem. A samozřejmě to všechno nás ovlivňuje a posouvá do té role, která je role statistů, a v ten okamžik samozřejmě ta poslanecká sněmovna neplní tu funkci, kterou by měla plnit, kdy její razantní slovo už před rokem 22, to znamená, že na podzim roku 21, kdy končila jedna politická nebo jedna strana, která jakoby ovládala tu politickou sněmovnu a nastupovala druhá, tak ani jedna z těch stran nebyla schopná říci bouknout do stolu ne ERÚ a ne ÚHOSy. Budete reagovat na to, co se děje, a my, jelikož jsme stát, který má přebytek energie, budeme jasně garantovat pro naše firmy a naše občany tu cenu, která bude obvyklá. Měli jsme na to, měli jsme možnost to ovlivnit, měli jsme možnost to říct, bohužel převládly ekonomické zájmy firem, který ovlivňují právě to politické dění a smýšlení a to, jakým způsobem dneska hospodaříme. To je asi za mě pohled na dnešní dobu, jak se děje, jak se odehrává. A samozřejmě mohl bych tady mluvit daleko dál, co nás ovlivňuje, jak bychom měli pracovat, jak to udělat, ale jedna z věcí měla být, že jsme měli bouknout do stolu a razantně v té politické sněmovně říct ne, i za cenu toho, že bychom třeba těm energetickým gigantům odpustili na dalších 5 let daně, tak říci ano, cena energie bude taková a taková, a díky tomu bychom neprocházeli dnešní inflací, kterou procházíme. Děkuji za pozornost. Děkuji panu Váhovi za velmi zajímavé vystoupení a předávám slovo druhému z pozvaných ekonomů, kterým je pan docent doktor Marek Loužek, též z Vysoké školy ekonomické, a prosím o jeho vystoupení. Prosím, pane docente. Tady se to značkujeme. Tady. Takže dobrý den, dámy a pánové. Děkuju pěkně za pozvání opět po několika letech do poslanecké sněmovny. Měl jsem velkou radost, když jsem dostal pozvání, tím spíše, že váš pan předseda Okamura mě občas cituje v poslanecké sněmovně, tak mě to velice potěšilo. Dámy a pánové, inflace je nejvážnějším ekonomickým problémem současnosti. Energie však tvoří jen část spotřebního koše. Ačkoliv měnová politika byla dlouho příliš expanzivní, pravděpodobným hlavním viníkem nedávné vysoké inflace byla rovněž příliš uvolněná fiskální politika. Regulace cen elektřiny, s kterou přišla Fialova vláda, přináší vážná úskalí. Nepříznivým faktorem, který působí na růst cen elektřiny obecně, je Green Deal a evropské regulace. Jaká bude, dámy a pánové, struktura mého výkladu? Nejdříve vysvětlíme rozpočtovou a měnovou expanzi jako příčinu vysoké inflace.
pak se zamyslíme nad českými rozpočtovými schodky, potom se zastavíme u zastropování cen elektřiny, kritizujeme válečnou daň, uchopíme sociální politiku v energetické krizi a nakonec tady vyzdvihneme tržní principy v energetické politice. Dámy a pánové, inflace je obvykle vykládána jako výsledek působení centrálních bank. Zásadní věta Miltona Friedmana, že inflace je vždy a všude měnovým peněžním jevem, byla zcela revoluční. Friedman vysvětlil, že existuje vztah mezi množstvím peněz a cenovou hladinou. I když mohou existovat nákladové inflační impulzy, charakter měnové politiky, její expanzivnost či restriktivnost je pro vznik i ukončení inflace rozhodující. Inflace dnes trápí lidi všude na světě. Americká centrální banka, federální rezervní systém od března 2020 do března 2022 držel nominální úrokové sazby taky na nule, zároveň nasadil kvantitativní uvolňování k rozšíření své bilance ze 4 bilionů dolarů na současných 9. Protože ale až do jara loňského roku nezvýšil své sazby, nedokázal udržet kontrolu nad penězní zásobou a ztratil nad inflací kontrolu. Jak vysvětluje profesor ekonomie na Harvardově univerzitě Robert Barrow ve svém článku loňském, Fed byl podobně agresivní už během velké recese a jejich dozvuků od roku 2008. Tehdy bilance Fedu vzrostla z 900 miliard dolarů na více než 4 biliony dolarů. Tehdy ale inflace zůstávala nízká kolem 2% ročně. Zřetelným rozdílem mezi oběma obdobími byla dramatická rozpočtová expanze, která probíhala na jaře 2020 a zahrnovala fiskální transfery, oproti nimž byly ty v souvislosti s velkou recesí minimální. Víte, že ke Spojených státech došlo ke zvýšení cenové hladiny o zhruba 19%. Inflace vyvrcholila v srpnu loňského roku 8,5% a na 2% se má vrátit až během několika let. Podle Barra, ačkoliv měnová politika byla určitě dlouho příliš expanzivní, pravděpodobným hlavním viníkem nedávné vysoké inflace byla jednoduše příliš uvolněná rozpočtová politika. No a teď bych se, dámy a pánové, zastavil u českých rozpočtových schodků. Ačkoliv situace po pandemii se začala uklidňovat, došlo k ruské invazi na Ukrajinu, která přinesla citelnou migrační vlnu a negativní šok vyplývající z nárůstu cen, zejména energií a potravin. Vývoj v letech 2020 až 2023 dokládá, jaký zničující dopad může mít kumulace jednorázových šoků a krátkodobě uvolněná rozpočtová politika na dlouhodobou udržitelnost veřejných financí. Tady vidíte na slajdu dluh veřejných financí v Česku jako procento HDP, projikované Národní rozpočtovou radou až do roku 2072. Vidíte, že podle na konci toho 50-letého horizontu se má dluh veřejných institucí zvýšit až někam 260% HDP. Pokud nepřejde změna v rozpočtové politice, dojde k prolomení dluhové brzdy už v roce 2028. Po roce 2042 by se dluh stal prakticky neudržitelným, Česko by se dostalo do dluhové pasti, protože bychom nedokázali už udržet
ten dluh pod kontrolou. Pokud by to mělo, bychom měli zastavit tento nepříznivý trend, museli bychom vytvořit přebytky v rozpočtové politice ve strukturálním schodku zhruba 6% HDP, každý rok snižovat ve výši 6% HDP, což se zatím neděje. Dámy a pánové, v minulosti jsme se utěšovali, že nám řecký scénář nehrozí. Dnes jsme ale 4 roky za sebou, budeme mít rozpočtové schodky, které připomínají schodky jižního křídla eurozóny. Češi úplně zkrátili časový horizont uvažování. Už nevidíme déle než na 0,5 roku dopředu. Dlouhodobý horizont nám úplně zmizel. Na dalším slajdu bych se tady zastavil stručně u zastropování cen. Nechci vás tady jaksi unavovat nějakými teoretickými poučkami, ale tady vidíte na tomhle slajdu, že u zastropování záleží, kde je nastavená hranice. Pokud je nastavená nad tržní cenou, problém nevzniká. Pokud je ale stanovena pod tržní cenou, může to potenciálně vést až k nějakému druhu nedostatku. Někteří zákazníci by tu komoditu nemuseli dostat. Pokud bude cena stanovena jinak než tržní rovnováha, může to potenciálně vést až k blackoutu. Jako varování slouží Kalifornie, kde taky ceny elektřiny zastropovaly, což nakonec ve výsledku vedlo k její výpadku. Dámy a pánové, lidem se líbí myšlenka, že se zastropuje cena elektřiny, ale to by mohlo vést k nedostatku, prostě by vám vypnuli žárovku nebo boiler, dokonce i když vy byste si doma tu elektřinu zapnout chtěli. Lidé v Evropě na to nejsou zvyklí, ale například v Indii nebo Pákistánu prakticky nenajdeme čtvrť, kde by měli elektřinu 24 hodin denně. Čili zastropování cen elektřiny je dost riskantní. Další věc, na kterou bych rád upozornil, je česká válečná daň. Víte, že válečná daň má fungovat jako 60% daňová přirážka aplikovaná na nadměrný zisk firem energetických a bank. Vláda tvrdí, že tomu je doporučováno Evropskou komisí a že podobnou daň zavedla třeba v 80. letech i vláda Margaret Thatcherové. Jenomže podobnost mezi situací dnešní a tou z 80. let Velké Británii je přeci jen úplně je dost zásadní. Úrokové sazby Británie tehdy byly na úrovni 17%. Pro srovnání, desetiletý státní dluhopis Česka nyní nese kolem 5% ročně. Čili ta Thatcherovská daň měla tehdy zcela jiné parametry. Daňový zákon by měl mít rámec, který by měl být transparentní a předvídatelný, aby dával poplatníkům dopředu nějakou míru jistoty, jaká daň bude nebo nebude. Válečná daň může poškodit dlouhodobé investiční prostředí, i když se vztahuje na firmy, které mají nadprůměrné zisky, tak může jít o firmy, které mají zisky, ale nikoli cash flow. Pokud by takové firmy dostaly nařízené vysoké zálohy na daň, mohlo by je to velmi poškodit. Dámy a pánové, teď bych se zastavil stručně u sociální politiky vlády. V energetické krizi se vláda premiéra Fialy svého cíle chovat se zodpovědně bohužel příliš nedrží. Místo toho, aby využívala omezené veřejné zdroje, jedna místa, kde je problém nejpalčivější, byla plošná.
vedle jednorázového příspěvku 5000 korun na rodinám na každé dítě do 18 let věku byly další opatření. Dámy a pánové, 300 miliardové schodky citelně podporují inflaci. Lidem znehodnocují úspory a zdražují zboží. Druhým negativem této rozpočtové politiky je, že po roce 2025 budeme mít víc než 100 miliard korun úroků, které budou chybět na něco jiného, jako jsou sociální služby nebo bezpečnost. Kdyby byly vyslyšeny návrhy odborů, tak by se lidem znehodnocovaly peníze ještě rychleji. Inflaci bohužel nelze odstranit jinak než přísnou dietou, restriktivní politikou, měnovou i rozpočtou. Dámy a pánové, na závěr bych se zastavil u tržních principů na trhu s energiemi. Na krizi energií reagují někteří tím, že chtějí zrušit tržní princip. Když lidé vidí, že ceny energií stouply někdy do loni třeba do astronomických výšek, volají někteří po návratu plánované ekonomiky. Trhy zboží a služeb jsou zde ale stovky let. Za 30 let českého trhu s energiemi se trh s elektřinou osvědčil. Lidem přinesl výběr, lepší servis i cenově výhodné nabídky. Držel dlouho ceny na uzdě. Nyní přišla první krize. Ne krize systému trhu, ale krize cen. Dámy a pánové, popírat tržní principy na energetickém trhu, například módním požadavkem odchodu z lipské burzy, je něco podobného, jako když nám pacient leží v nemocnici a nám se nelíbí jeho teplota, tak rozbijeme teploměr. Měli bychom přece vědět, jaký trh generuje cenu. Dnes generuje, nebo loni generoval cenu vysokou, dnes generuje cenu nízkou. Lipská burza shodou okolností sedí v Lipsku, ale je součástí Deutsche Börse, což je největší komoditní burza na světě. Je úplně jedno, zda sídlí v Amsterdamu, Praze, Lipsku nebo někde jinde. Tady máte na grafu cena elektřiny v Evropě v letech 2022 až 2023. Nejdříve ta cena po invazi na Ukrajinu, cena elektřiny stoupala. Jednak se byla odstávka některých jaderných bloků ve Francii, dále rekordní sucha se přidala, takže ta cena rostla elektřiny nahoru. Nicméně od toho srpna už ta cena jde zase dolů, takže příštím roce už ta cena bude určitě příznivější. Bohužel nějakou dobu trvá, než se pokles cen na burze promítne do cen pro konečné spotřebitele. Dodavatelé plynu a elektřiny nakupují většinu energií v ročních kontraktech. Teď dostáváme domů vlastně energii nakupovanou na burze v loni. Příští rok tedy budeme dostávat energie nakupované na burze v letošním roce, takže nedojde-li k nějakým novým cenovým šokům. Příští rok by měla být určitě cena plynu i elektřiny pro koncové spotřebitele výrazně levnější. Na posledním slajdu jsou ceny plynu, 2021 až 2023. Vidíte, že vrcholu dostáhly ty ceny plynu v srpnu loňského roku, od té doby klesají. Spotřeba zemního plynu se v Česku mezi tím snížila v loňském roce o 19%.
Za úsporami plynu stojí především loňské zdražování energií i teplé počasí. Dámy a pánové, nic není ideál. I když má trh svá negativa, svět nic lepšího nevymyslel. Trh směřuje investice tam, kde jsou potřeba a za normálních okolností nevytváří nedostatky. Nikdo nebude prostě investovat tam, kde mu hrozí ztráta. Zastropování cen není spása. Je to jen další proinflační impuls. Umělá manipulace s cenou je opuštění základní informační kotvy na trhu, kterou cena je. Děkuji vám za pozornost a těším se na otázky. Já moc děkuji panu docentu Ouškovi a teď dostane slovo třetí zástupce našeho podnikatelského sektoru a mluví pan Radomil Vávek, profesor podnikatelských odborů. Prosím o vaše vystoupení. Nebude. Bude to v pořádku. Dobrý den, dámy a pánové, a dobrý den i vám, studentky a studenti. Mám to trošku obtížné vystoupení, protože jsem už téměř na konci, nebo možná poslední. A protože jedeme bez přestávky, tak chápu, že všechny vaše fyzické potřeby je nutné velmi rychle naplnit. Takže budu moje vystoupení, pokusím se, aby bylo relativně krátké. V průběhu předchozích vystoupení jsem přemýšlel o tom, co vám říci, protože mi bylo jasné, že musím změnit původní záměr. Můj původní záměr a moje příprava byla ovlivněna tím, že jsem očekával, že budu hovořit i k poslancům, nebo především poslancům vládní koalice, a to právě těm, kteří sedí třeba v hospodářském výboru, v energetickém nebo podvýboru pro energetiku či pro podnikatelské prostředí. A protože se tak neděje, není tady ani pan Síkela, ani jeho lidé, tak změním přístup k tomu vystoupení a moje vystoupení bude jednodušší, zjednoduším informace, které budu podávat, a pokusím se trošku odměnit studenty, kteří sedí v zadních řadách, za jejich trpělivost, kterou s námi starci tady mají, a za to, jak velmi ukázněně, s vysokou mírou sebekázně poslouchají nebo i neposlouchají to, co my říkáme. Proto zvláště zralým lidem v předních řadách se omlouvám, že možná budou informace, které budu podávat, příliš zjednodušené, a to ve prospěch jejich srozumitelnosti. Tedy začnu vyslovením tří axiomů. Pro vysvětlení, axiom je výrok, který se neprokazuje, který je nevyvratitelný. První axiom, který použiji, je, že veškeré peníze, kterými stát disponuje, má stát pouze a jedině od podnikatelů, živnostníků a jejich zaměstnanců. Nemá žádné jiné peníze. Všechny peníze, které utrácí stát, ať už dobře nebo špatně, má tedy pouze od nás, z podnikatelského prostředí. Axiom druhý je, že inflace je jev, který je celku obvyklý v ekonomické historii lidstva. Inflace, kterou prožíváme v České republice, je ale neobvyklá, neobvykle vysoká, a je zcela zřejmé, že jejím hlavním tahounem a možná hlavním startérem byly za prvé dluhy a za druhé extrémní nárůst cen energií. Pokusím se tedy držet tématu dnešního semináře, to znamená české firmy v době energetické krize, a poukázání na některé veřejně málo známé aspekty této problematiky. Axiomem třetím je,
že na inflaci vydělává stát. My, občané, na ní proděláváme, všechno máme dražší, za všechno platíme více peněz, degradují naše úspory a protože z vyšších cen se platí vyšší daně, třeba DPH, nikoli procentuálně, ale v absolutních hodnotách, stát získává více a více prostředků a proto se mu ta inflace možná líbí. A já tvrdím, že vláda nedělá proti inflaci nic nebo téměř nic, protože jí vyhovuje. Jak jsem říkal, bude moje vystoupení mírně zjednodušené, ale myslím si, že srozumitelné. Jak vyhovuje inflace a poplatky, které platíme státu, uvedu na jednom snad srozumitelném příkladu. Cena elektrické energie dnes se pohybuje asi kolem 165 euro za megawatt hodinu. Přibližně polovinu této částky tvoří podle mého něco nehorázného, a to je cena emisních povolenek. Emisní povolenky jsou jakási daň z toho, že někdo vyrábí elektrickou energii. Ale pozor, ty vlastně nezaplatí ten, kdo ji vyrábí, tu elektrickou energii, tu zaplatíme my, spotřebitelé. Tedy dnes platíme v ceně elektrické energie přibližně polovinu ceny, té, kterou platíme, tvoří hodnota emisních povolenek. Co to pro nás znamená? Pro lepší pochopení, příklad z praxe. Minulý týden se vyjádřil vysoký úředník Ministerstva životního prostředí, ředitel odboru, jméno jsem zapomněl, protože není důležité, že počítají na Ministerstvu životního prostředí, to totiž disponuje s těmi penězi z emisních povolenek, že počítají, že v příštích 6 až 7 letech získají z emisních povolenek 700 až 1000 miliard korun. Pro méně zdatné v počtech 1000 miliard je bilion. Obrovská suma. Těchto 1000 miliard, tento bilion korun za 6 let, nespadne z nebe. To nejsou peníze, které by vyrostly jako houby po dešti někde v lese. Ty zaplatíme my, spotřebitelé, občané, všichni, firmy, živnostníci, tedy zaplatíme ty peníze na emisních povolenkách. Stát, místo aby zrušil emisní povolenky a zlevnil nám o bilion korun energii, si mne ruce a říká drze, podle mého. To si snad ten úředník ani nemůže dovolit. Drze říká, to je prýma, že nám vy, občánci, zaplatíte bilion korun. My s nimi budeme hospodařit. Jak? Jak budeme chtít? To je, prosím, příklad pro srozumitelnost, příklad toho, jak vznikají peníze, které, jak narůstá množství peněz, kterými může disponovat stát, aniž bychom my s tím mohli něco udělat. Jsou ceny energie vysoké? Nepochybně. Tíží to všechny občany České republiky? Samozřejmě. Je to obrovskou zátěží pro podnikání? Nepochybně. Udělá s tím stát něco? Nic. Může s tím stát něco udělat? Samozřejmě může. My nechceme žádné dotace, nechceme, aby nám něco dával. My chceme jenom, aby nám méně bral. Takže 700 miliard až 1 bilion korun v příštích 6 letech zaplatíme státu navíc za elektrickou energii,
aniž bychom z toho něco měli. Ta energie nebude ani výkonnější, ani ji nebude více, ani nebude lepší, nic takového. Jen bude o emisní povolenky dražší. To je příklad první. Dovolte mi, abych použil ještě příklad jeden, a to jsou obnovitelné zdroje energie. Obnovitelné zdroje energie jsou možná hudbou budoucnosti. Já jsem o tom přesvědčen. Ale stav obnovitelných zdrojů dnes v České republice je dán čísly, jak jsou efektivní. Jsou pro nás, pro spotřebitele, obnovitelné zdroje tím levným nebo tím drahým zdrojem. Je to velmi jednoduché. Zatímco v ceně elektrické energie, aniž bychom to věděli nebo si toho všimli, dotujeme obnovitelné zdroje elektrické energie a nevíme, jakou částkou, náhle si můžeme udělat představu. V minulém roce, protože je inflace jaká je, protože narostly ceny energií, vláda rozhodla, jakoby pro naše dobro, že nám odpustí ty poplatky za obnovitelné zdroje energie v částce 23 miliard korun. Aha. Takže nejméně 23 miliard korun platíme my všichni spotřebitelé navíc za energii jen za to, že někde jsou nějaké solární parky, že někde jsou nějaké větrníky. Záměrně mluvím pouze o těchto dvou obnovitelných zdrojích, o slunci a větru, protože vodní energii v České republice využíváme jako obnovitelný zdroj desítky let. Ale všimněte si, že se o ní vůbec nemluví. Dokonce, když se mluví o obnovitelných zdrojích, tak se ani nezmiňuje, že máme vodní elektrárny, které jsou velmi efektivní a mají stabilní, na rozdíl od větru a slunce, výkon. Takže když si to spočítáme, tak za příštích 7 let každý rok zaplatíme minimálně 100 miliard navíc nad cenu elektrické energie za emisní povolenky a minimálně 23 miliard korun ročně zaplatíme jako dotaci za neefektivní obnovitelné zdroje elektrické energie. Já se u OZE, těch obnovitelných zdrojů, na okamžik zastavím a udělám malý historický exkurs. Pro lepší pochopení toho, co to je a proč to funguje nebo nefunguje, se podívám do 17. a 18. století. V 17. a 18. století, se dá říct, došlo k vrcholu využívání obnovitelných zdrojů. To není dnes, to bylo tehdy. Vrchol využívání obnovitelných zdrojů byl v 17. a 18. století v Evropě. No, jak jsme využívali, nebo naši předkové, jak využívali obnovitelné zdroje, to je jednoduché. Všechny mlýny, hamry, stoupy, všechny stroje tehdejší doby byly poháněny vodou nebo větrem. Když pominu živou sílu, tak toto byly obnovitelné zdroje a jejich vrchol využívání v 17. a 18. století. V 19. už ne, to už nastupovala pára. Jak byly využívány? Byly využívány velmi efektivně. Tam, kde hodně fouká, se stavěly větrné mlýny, hamry a podobně. Například v Holandsku. Tam, kde naopak bylo dostatek tekoucí vody, se stavěly mlýny a hamry vodní. Jako na blázna.
by se dívali Holanďané na někoho, kdo by jim chtěl vnutit v 17. či 18. století stavby vodních mlýnů na jejich pomaloučku tekoucí řeky či kanály. Naopak, jako na šíleného člověka by se dívali Češi 17. a 18. století, kteří, kdyby jim někdo chtěl vnutit větrné mlýny ve velkém. Máme v České republice jich pár jednotek, možná malých desítek. Bylo. Dnes je tomu jinak. Dneska nám do České republiky vnucují větrné elektrárny, které se hodí pro pobřežní, pro mořské pobřeží, pro vysoké hory, prostě pro místa, kde hodně fouká. Vnucují nám sluneční elektrárny, když sluneční svit u nás je, tedy množství slunečního svitu u nás je výrazně nižší než ve Španělsku, ve Francii, jižní Francii, v Portugalsku, v Řecku a tak dále a tak dále. Jistě se časem najdou technologie, které tu nízkou efektivitu nahradí, ale dneska to není. A to je totiž důvod, proč platíme 23 miliard ročně jako dotace na obnovitelné zdroje. Protože prostě ještě dobře nefungují. Proč máme zvyšovat cenu energie nám, občanům, firmám, jenom proto, že si někdo usmyslel, že bude budovat solární či větrné parky? Tak chytří byli naši předkové, že něco takového nedopustili. Jenom blázen by stavěl vodní mlýny v Holandsku a jenom blázen by stavěl větrné mlýny v Čechách. A ono i to slunce mělo i sluneční svit měl v té době 17. 18. století samozřejmě vliv na ekonomiku tehdejších zemí. Všimněte si, že v českých zemích například žádné velkokvětinářské pěstitelství nevzniklo. Zatímco v Holandsku ano. Proto někde fungují obnovitelné zdroje lépe a někde fungují hůře. My se domnívám, a to by měl být hlavním úkolem vlády, se musíme koncentrovat na jadernou energii. Ať už velkých jaderných elektráren, nebo komunitních, či jiných, ale na jadernou energii. To je všechno, co jsem vám chtěl říct. Závěrem dovolte, abych zdůraznil, že všechny ty peníze, kterými vláda disponuje, všechny, které z nás dostane, třeba prostřednictvím emisních povolenek, jsou peníze nás, občanů České republiky, a především jedině podnikatelé, živnostníci a jejich zaměstnanci živí státní moloch. A místo, aby nám to stát ulehčoval, místo, aby se snažil, aby podnikání bylo co nejefektivnější, abychom mohli být co nejvýkonnější, tak nejenže nám hází klacky pod nohy, ale ještě nám to podnikání extrémně zdražuje. Například svojí energetickou politikou. Děkuji vám za pozornost. Já děkuji panu Radovanu Vápkovi za významné vystoupení a za zdůraznění těch axiomů, které se mě málo vědomuje. Mé a posledním řečníkem na naší akci před diskuzí, kterého zvu k řečnickému pultíku, respektive na jeho místo, pokouká Berana, je pan inženýr Vladimír Štěpán, energetik, ekonom, podnikatel. Prosím, pane inženýra. Tam budeme, jestli tam budeš.
To bude posouvat? Dobrý den, dámy a pánové. Můžeme začít, pane kolego, posouvat? Jo, tak to posuňte, jo. Takže já bych začal tím, že to, co jsme viděli v sobotu, tu demonstraci, to nebyla demonstrace na podporu strany pro primárně. To byla demonstrace proti vládě ČR, proti vládě Petra Fialy, proti chudobě a vším, co je s tím spojené. Jestli mají pravdu nebo ne, tak to bych zkusil vysvětlit. Já si myslím, že ta krize, ve které jsme, byla uměle vyvolaná na úrovni Evropské unie, na úrovni vlády ČR. Proto ji lze i relativně snadno vyřešit. Možná to vypadá divně, ale já tomu věřím a myslím si, že bychom to dokázali. Jenom za jedné podmínky. Pokud odejde vláda Petra Fialy, to je jediná podmínka, protože s tou není možná žádná diskuze. A pokud by se k tomu stalo, tak do roka do dvou klesnou ceny energie o 50%, bude obnovena soběstačnost zemědělství a všechny dramatické opatření vlády, jako zvyšování daně a podobné, to zabránění zvyšování důchodů a všeho, by se nemuseli provádět. Když se vemu jako jeden příklad zastropování cen energií, který máme nejvyšší v Evropě, několikanásobně výše než ve všech ostatních státech. Jenom tam je 300 miliard. Když to dáme na úroveň ostatních států, kdo si toto dovolil takto zastropovat? O co to má opřené? Vůbec o nic. Takže jak bychom to dělali? No tak jako státy západní Evropy. Jak to dělají státy západní Evropy? Dělají to tak, například si vezměme, zase jeden příklad, Rakousko, Švýcarsko, Itálie a tak dále. Rakousko dál dováží ruský plyn za 5 korun. My za 30. A dovážíme ho tak, pořád stejně, že ruské LNG, které se vyveze z Ruska, koupí americké, čínské, německé firmy a další a nám ho tady prodají několikanásobně vyšší cenu. To asi nemáme zapotřebí. Takže to je jedna věc. Druhá věc, potřebujeme zdravý rozum místo těch směrnic Evropské unie. Prostě to, co nám nepomůže, to nepřijímajme. Takže příčiny krize podle mě jsou tři. Za prvé, a to je rozhodující část, je to rozhodování vlády České republiky v oblasti energetiky a ekonomiky. Za druhé je to politika ČR. Nikde nevidíte takové politikaření jako u nás, takovou míru nenávisti. To se nevidí nikde. Teďka třeba ve Švýcarsku, když člověk ani neví, že je nějaká válka, nečte o tom v novinách, nevidí to v televizi. Proč to běží u nás? Pořád, dokola. Proč za to jsou někdy odsuzováni lidi za své názory? To je nesmyslné. Takže třetí věc jsou ty nařízení Evropské unie, Green Dealy a nejenom to. Takže jestli můžu tu další věc, další teda slide. Kdybychom brali podpory průmyslu, tak vememe si to na příkladu. Němci podporují průmyslu částkou více než bilion korun, Česká republika 18 až 30 miliard. To je přeci směšné. Samozřejmě to nemůže pomoci vůbec tomu, aby průmysl byl konkurenceschopný. A jestliže průmysl má, tak jak tady uvádím, že zastropované ceny energie v České republiky 6 korun, Slovensko 1,5, Rakousko 2,5, tak to si musíme právě uvědomit, že tady jsou stovky miliard korun, které platíme zbytečně navíc dodavatelům. A pak se dočtete, že monopoly, oligopoly mají extrémně vysoké zisky, energetické banky mají rekordní zisky, všichni mají rekordní zisky včera. S výjimkou podnikatelů, kteří podnikají. A to je ten hlavní problém. Takže pokud nebudeme mít stejné ceny jako zahraniční konkurence, a to nemáme, jak vidíte, jenom tady na tom zastropování, to je pro ty malé, tak prostě ten průmysl bude dále kolabovat. Průmyslová výroba, když jí pohání inflace, to znamená, že by měla růst o 10-15%, tak jako všude, tak dokonce začala klesat včera.
No to je neuvěřitelného něco, jo. Takže ty chyby vlády skutečně je nutno vyřešit tou jedinou cestou, aby ta vláda odešla. Za druhé tedy, proč klesly ceny na burze? To je druhá věc, o které se diskutuje. No to je jednoduchý, byla druhá nejteplejší zima v historii ČR, omezení výroby průmyslu. A protože Německo dál dostávalo ruský plyn, který nám posílalo, tak jsme přežili. To je celkem jednoduchý. Žádná velká sláva to nebyla. Teď už ho nemá, takže pro příští zimu to uvidí. A teď bych se chtěl zastavit u jedné věci, která mě dost vadí, protože jsem ty kontrakty dělal na ruský plyn, na norský plyn a tak dále. Je obrovská lež, neskutečná, že norský plyn je špinavý. To není vůbec pravda. Norský plyn je absolutně čistý, stejně jako ruský. Když si podíváte na kontrakt, já to tady nemám, že jsem se vrátil z dovolení, tak jsem to někde nenašel, tu stránku. Tam máte 10 kvalitativních, jako bych řekl, parametrů, to je dusík, jako inoxy, CO a tak dále, taky je tam síra, taky jsou tam ty rakovinotvorné částice pevné. Když to porušíte jako dodavatel, platíte obrovské cifry, to si žádný dodavatel typu Nora nedovolí. Absolutně nepřijatelný, aby tady z kohoutku, to je vlastně z poráku, aby tam teklo něco černého, nebo aby byl ten plyn cítit. Prostě to, co je zasviněné, to je LNG, to, co nám sem posílají. Ze všech stran a sem se může poslat všechno. Vykládají, že jaký normy. Ten ruský plyn je nejčistší na světě, proto jsme měli nejpřísnější normy na světě. Už je nemáme. Někdo je tiše změnil. Ale jaké jsou, nám nikdo neřekl. Já bych tady vyzval někoho tady z té vlády a z okolí, jak mi ukáže specifikaci, protože když kupují ten plyn, musí mít tu specifikaci, co jsem říkal. Metan, etan, propan, vyšší uhlovodíky a tak dále. 10 dalších parametrů. Kde je mají? Jak to kupují? Koupí všechno, co je, a je jim jedno, co to obsahuje. Tady se upraví normy a je to vyřízeno. A pak z toho je to, že jsou ucpané sporáky a že nefungují kotle. Takže to vidím taky, jako že toto je naprosto nepřijatelné a strašně nás to tedy poškodzuje. Prakticky mezi tím ruským a norským plynem je jeden rozdíl, a to je výhřevnost. Jo, tam do určité míry mají pravdu, že výhřevnost norského plynu je asi o 10% vyšší než ruského, což ale není tak, jak se psalo, výhoda. Jestliže všechno máte nastavené v této republice, včetně skláren a všeho, na ruský plyn, tak když vám tam někdo pošle něco, co má 10% vyšší výřivnost, tak máte problémy i ve výrobě. Že žádná výhoda to není, jako, jo? Takže vykládat něco, jak je co výhodné. Prostě výsledek je, že LNG by mělo být o 30% nižší cenu než ten potrubní plyn, a ne 3-násobně vyšší, podle mě. Můžeme teda další? Jo, díky. Tak tady máme, ano, jo, tady máme potom ty ceny elektřiny zase z trochu jiného pohledu. Tam pan kolega Bábek, myslím, že velmi rozumně a logicky tam vysvětlil ty dva problémy, povolenky a obnovitelné zdroje a ta cena elektřiny. Nemá žádnou logiku, to přeci víme, tadyhle kolega Gveran by mě umlátil, protože to je jeho parketa. Proč teda u nás se zvýšil mezi roky 21 a 22 ceny elektřiny o 61,8? V Polsku, Maďarsku klesly ty ceny. Německo, Rakousko stoupla do 3, a to jsou některé státy, které dováží elektřinu. To by mělo být dražší. My ji vyrábíme na nejnižší náklady v Evropě a máme takovéhle ceny. To je zločin, to není nic jiného než zločin, toto. To se nedá nijak teda jako odůvodnit. Takže když se bavíme o tom, co by se dalo v energetice, ušetřit 300 miliard je jenom minimum. Mohlo by to být i 500, podle mě, kdybychom se do toho opřeli. Podíváme se na další bod. Protože jsme zadlužili stát, ta příčina, bych řekl, toho všeho jsou ceny energií. Inflace primárně je poprvé, po druhý, po třetí je ovlivněná cenou energií. Teprve potom je to všechno ostatní. A když se zvýšily ceny energií, tak potom samozřejmě se to promítlo, kromě toho, že platíte víc za topení, elektřina, plyn a tak dále, tak samozřejmě ve zboží. A to zase přineslo i to, že jako ten stát víceméně
Potom díky té inflaci a to, jak to postihuje průmysl a nesmyslné výdaje státu, že vlastně se zadlužujeme nejrychlejším tempem na světě. Tedy, jo? Takže ta léčba teda je toho, abychom se zbavili toho zadlužení, které se potom promítne do cen, zejména do daně z nemovitosti. Víte, že tady pan Jonáš, americký ekonom českého původu, navrhoval zvýšení 21krát, to znamená pražský byt z 5 000 na 100. Jo? A myslím to docela vážně, jak nám to pomůže. Takže tady potom kolega, myslím Kovanda, řekl, zdvojnásobní daně z nemovitostí přinese 12 miliard snížení, teda úspor do státu. Tak to porovnejme s těma 300-500 miliardama jenom v energetice. Když se podíváte na zemědělství, kdyby tady byl kolega Jan Dejsek nebo tady kolega Beran, co umí všechno udělat v energetice po té technické stránce, z hlediska řízení. To jsou tak obrovská čísla, že toto všechno, kdybychom provedli, tak se budeme mít rychle velmi dobře. Takže teď to vypadá, že máme, jak říkal jeden náš kolega taky, jsem v Polsku, koblížek tady stojí 2,50, u nás 10. Čtyřikrát víc. Ale ono to může být i víckrát. V Německu už ty ceny už jsou poloviční než včera. Přitom máme třetinové platy. Kdo tohle způsobil? Ani Babiš, ani COVID, ani Putin, Petr Fiala, nikdo jiný. To je vláda, tato vláda, během jednoho roku. Takže zvýšení cen z nemovitosti je totální nesmysl. Úplně k ničemu. Kromě toho, že už to bylo jednou zdaněný a je to poslední obrana obyvatel proti tomu všemu, protože v těch domech si zatopí tak, jak chtějí, vytopí si tu část, co chtějí, můžou si s tím dělat cokoliv, tak to je skutečně ta jediná obrana a o tu nás chtějí připravit. A jak? Teď zase vymyslela Evropská unie, že tady bude povinná rekonstrukce domů. To slyšíte dobře. Bude povinná rekonstrukce domů. No co to je? To je útok na domy, zase na vlastnictví. Nic jiného. Tam o nic jiného nejde. Tak to už jsme navrhovali, jak jsme dávali na vládu těch 10-20 opatření. Jedno z toho bylo, dejte lidem 100 miliard, nedávíte je, pane Vábek, do obnovitelných zdrojů, dejte je lidem a průmyslu, snížíte spotřebu o 10%, snížíte emise, zařiďte, ať fabriky vyrábějí polystyrén, ať je kapacita, zařiďte to. Tak to by bylo to řešení, které tedy se nabízí, a nebo když to tak bude pokračovat, tak se dočkáme i toho, že ty ceny energií nebudou dvakrát, teda ceny zboží nebudou dvakrát, třikrát, ale třeba i pětkrát a vícekrát. A pořád tady budeme slyšet ty politické bláboly různé, jako o tom, co a Seznam a Fórum, prostě tyhle žumpy, doslova mediální, to chrlí jedno za druhým, neuvěřitelné. No, takže bych prosil ten další. Jo. Pan kolega Vábek už to zmínil, abych jenom trošku teda, si musíme uvědomit, že jak fungovaly ty burzy, tam to mělo logiku 15 let a vydělávali jsme na to. My jsme měli nejnižší ceny plynu a elektřiny v Evropě až do toho roku 2021. Tady, i když teda nám Evropská unie jako úděl přidělila, sebrali nám banky, pojišťovny, energetiku a všechno, ty monopoly, které vydělávají jako podmínka vstupu do EU, jak říkal rumunský premiér na jedné konferenci, že oni taky podobně, tak vlastně se dostáváme potom k tomu, že i když toto všechno pomine, tak i přes tu nižší přidanou hodnotu, že nám přisoudili ty sklady a montovny, přesto jsme se měli dobře. Teď nám sebrali to poslední. To znamená, máme nejvyšší ceny energie. To je smrt pro nás, pro Českou republiku a pro nás. Pro obyvatelstvo, průmysl je to doslova smrt, je to likvidační. Takže jestliže na burze se kupovalo tak, že ČES tam něco dodal s nějakou cenou, tam se někdo našel, kdo to koupil, tak to byl dodavatel, odběratel. Teď tam číhá x spekulantů, zahraniční fondy z celého světa se hrozně smějou na hlouposti Evropy. Jo? A banky a všichni tihle spekulanti si tam dělají s těma cenama, co to je za Evropskou unii. To už není Evropská unie, to je vlastně parta spekulantů. Oni dělají spekulace Evropská unie, naprosto cíleně, protože tyhle ty fondy a banky, oni vydělávají i na tom, že ta cena kolísá, teď víme, že když cena kolísá, jde to nahoru dolů, na tom se dá nejvíc vydělat. Tak to je pořád.
takhle to probíhá, jo? Takže tam to mělo být, když se bavíme o těch povolenkách tak, že byla cena povolenky 10-15 euro a do roku 30 měla být 30, neboli stimul pro ty uhelné elektrárny jejich majitele, aby přešli na něco jiného, po případě zavedli nějaká opatření, aby snížili emise. Dobrý, logika, v pořádku. Máme rok 22-23 a je to 100 euro. A je to likvidační a zaplatí to tři státy v Evropě. Česká republika, Bulharsko a Polsko. 95% těch emisí zaplatíme my. Kdo tohle to dělá a proč? A co dělá naše vláda proti tomu? No samozřejmě nic. Zase měl pravdu pan Bábek. Jo. Ta další věc, to svázání cen plynu s elektřinou. My vůbec nepotřebujeme vyrábět z plynu. Tak proč bychom měli mít cenu elektřiny svázanou s cenou plynu? Co to je zase tohle? Kdo si to vymyslel? Totální nesmysl, který nás poškozuje. Takže když se potom podíváme zase ještě znova na těch číslech, aby to bylo několikanásobné, podle České televize z února ceny elektřiny koruny na kilowattu, ČR 53, ČR na 51, Maďarsko 9, Slovensko 18, Rakousko 33. Když si přečtete noviny, zjistíte, jak ty ceny v Maďarsku stouply o 100%. Takže z 9 na 18. Ježíš Maria, to bych potřeboval taky, aby někdo takto řídil stát. Jo, ale to se dočítáme o těch 100%, ale čísla se moc ne. Ty inflace a tohleto, tak tam zase je to přesně vidět, po Německu je výše inflace do 10%, 7, 8 a tak dále, bez problémů. Od Německa na východ všechny státy 15-20%, pobaltské státy drží rekord a hned za nima jsme my. Proč? Proč, když máme víceméně nejnižší výrobní náklady na náklady na výrobu LNG? To nemá žádnou logiku, jsme soběstační v energetice. Máme uhlí relativně levné, máme elektřinu, plyn si můžeme dovést, kdybychom byli rozumní nějakou formou, nemusíme, můžeme z více zdrojů, ne z jednoho, prostě diverzifikovat, to je pravda. Jo? Ale proč teda toto je? To je nepochopitelné, jak je tohle možné a proč s tím ta vláda nic nedělá? Tak to je další věc, potom k té ceně plynu. My jsme jí měli právě těch 5 korun dlouhodobě, 15 let, ono se to moc nepohybovalo, občas to kolísalo. No teď to bylo, potom to bylo přes 30 korun. Tak když se podíváte, že tady je 9 miliard korun a rozdíl je 20, tak kolik je 9x 20? 200 miliard korun platíme navíc. To je zase v plynu, pak to máme v elektřině a v dalších, jo. Pak to máme v tom zastropování. Takže toto je hospodaření státu, divíme se, že se zadlužujeme nejvíce na světě, když toto vidíme. A všechno je to v té energetice. To, co se dělá teď, že od dodavatele snižují ceny, to je, že to sníží o 2%. To není to, že to by měli snížit na polovinu. To ani náhodou. Dokonce pan Sikela zakázal, že obyvatelstvo od 1. ledna nemůže dostat nižší cenu než zastropovanou. Toto vyhlásil a napsal. Jak je tohle možné? Jo, ale všichni to budou mít v okolních státech. Tu cenu teda, já bych prosil dál. Takže ty důsledky té krize je taková, že jsme ve všem nejhorší. No to je zcela logický z toho, co jsem říkal. Máme nejvyšší inflaci, máme nejvyšší ceny energií, nejvíce se zadlužujeme, ale máme taky nejvyšší výskyt závažných onemocnění. My se vracíme zpátky k uhlí, které jsme omezili a právě na lokálních topeništích. A my jsme druhý, třetí nejvíce postižení v Evropě, pokud jsou vážné nemoci. Když se podíváte na prognózy lékařů, tak oni říká, každý druhý, třetí včera dostane rakovinu nebo Alzheimera a jiné nemoci, infarkty, mozkové, to je všechno z toho. A zase se k tomu vracíme. A teď přišli na to, že když si ty lidi zatopějí v tom baráku, tak dostanou 100 000 pokutu za to, že topí dřevem. A nerozlišují, jestli někdo topí víceméně tím dřevem tvrdým, které někde skladuje, takže účinnost 80%. Kde by toho dosáhli v obnovitelné zdroje, když k tomu připočtete uhelné elektrárny, které musí být záloze, protože ty vyrábějí tak půl roku max. Jo? Ani to je prostě, to je v podstatě, jako samozřejmě, jak tady bylo řečeno, nejsem proti obnovitelným zdrojům, to buzorno, ale to tempo musí být rozumné. Jo, nemůže to být základ prostě energetiky. Všichni víme, všichni, když si to vememe, tak jenom my tady z toho už vláda sociální demokracie, pan Urban, dáme přes bilion korun dotací na soláry. Máme z toho 2% vyrobené elektřině. Co kdybychom to ušetřili, když vám tady dáme každému 50 000, ušetříte 2% a ušetříme bilion.
Ježišmarja, teď je to tak jednoduchý. Jo, proto říkám, že to je jednoduchý, že stačí zdravý rozum. Takže když se podíváme na ceny energii na fakturách a zboží v obchodech, to je vysvědčení vlády jediný, ty řeči nesmyslný, v televizi, všude, to je něco absolutně hnus, naprosto nepravdivý. No, teď tady máme skutečná ESA. Forum 24 přišlo na to, že ČR není v žádné krizi. Je tohle normální? Kým jsou placeni? A proč to dělají? Proč to říkají tohle? Podívejte se na ty jejich články. Tam nenajdete žádný číslo, žádný důvod. Jenom hnus, pomluvy, Seznam, Česká televize. Tyhle tři média vedou v tomhle tomu. Tak na druhé straně tady máme něco, co je, bych řekl, zase objektivní. Evropská komise 16.2. napsala, česká ekonomika je odstrašující příklad. Manka Nomura, která není z Evropy, ale z Japonska, tak se může vyjadřovat otevřeně, pravila, že ČR se řídí do strašlivé katastrofy. Míněno finančně, neboli zkrakujeme jako stát. A když zkrakujeme jako stát, tak přijde ten exekutor a řekne, my vám počíme, ale zvýšíte ty daně z nemovitostí těch 25krát. To už pak nebude jenom těch 12 milionů. Pak už to bude těch 200 třeba. No a pro vás bude lepší, když si najdete to nájemní bydlení. Tak takhle se to zřejmě připravuje. Docela mě pobavilo, když Volkswagen se stahuje z ČR, protože mu ČR nemá co nabídnout. Tak Němci nám tady prodávají, naši přátelé, plyn za 3x větší cenu. Sami ho koupili přes Nord Stream za 5-6 korun, nám za 30. A když to tady zdevastovali, tak potom říkají, že tady nemáme co nabídnout, že nám, už jim nemáme co nabídnout. Takže půjdou jinam. Takže nevím, jako, co na to vláda, ale já bych řekl, že to není to pravé. Já bych prosil dál. Jo, to je ono, jo. Já už to mám tak, jak jsem s tý dovolený, já jsem ještě trošku. Tak. Takže energetická politika ČR. My přeci dotujeme elektřinu stovkama miliard korun. Všechno, co se týče elektřiny. Přitom ji máme nejdražší v EU. Jak můžeme dotovat stovkama miliard korun elektřinu a přitom jít nejdražší? Co tohle je za logiku? Kdo tohle dělá? Jo, právě tady uvádím, teď se to zvýšilo z těch 2%, v roce 2022 už máme 3% vyrobený. To je teda opravdu skvělé. No, to znamená dotace, další velký problém. Naprosto nesmyslné hospodaření s dotacema, naprosto vyhazování peněz. Kdybychom je dali obyvatelům průmyslu, jak jsem říkal, tak se sníží ta spotřeba energie o 20, 30 a pak je úplně jedno, čím topíte. Když si vyměníte okna, dveře, zateplíte barák 20 polystyren, střechu, tak je jedno, jestli topíte čepelným čerpadlem nebo čímkoliv. Protože budete mít tak malou spotřebu, že prostě pak už se nemáme o čem bavit víceméně. Ale tudy se nepůjde, nařídíme vám rekonstrukci. Kde si na to vemete, to je váš problém. Zbavili jsme se ruského plynu, no to je zábavné. Takže ho kupujeme jako LNG, Německo zvýšilo dvakrát, odběr plynu z LNG terminálu z Belgie, Holandska. Jaký pak to bude plyn? No přece ruský. Takže si tady hrajeme na to, já tvrdím, není stát v Evropě, který by neodebíral evropské, který by neodebíral ruské energie. Všechny to odebírají. Tam jsou skutečně výjimky jenom nějakou formou elektřinu, plyn nebo uhlí. A my ho bereme přes Německo, ale více násobně vyšší cenu. Takže ta státní energetická koncepce naše, jenom jádro a OZE, nemám nic proti jádru, ale tak, jak to je, jak to vypadá, tak je to nejdražší, nejméně prakticky ekologická varianta jako základ. Právě s Jinkem Beranem jsme byli v Pačesově komise, kde to bylo rovnoměrný podíl všech těch zdrojů, to znamená, ať zůstanou v provozu dobré uhelné elektrárny, teplárny, ať je tady plyn, ať je tady jádro, které by mělo být podporováno, ať je tady OZE, ale rozumné míře, tak, jak na to máme. A potom je všechno v pořádku. Ale když se na to podíváte, tak tady Němci řekli, že vydávají zákaz, aby se nově používaly v nově postavených domech plynové kotle. Přitom den předtím napsali, že budou kapacity LNG terminálu na 100 miliard kubíků za rok. Spotřeba toho plynu, jako v Německu je těch 100 miliard, tak oni vybudou terminály na plyn.
a zároveň zakážou používání plynu v těch kotlích. Ty plynové kotle mají účinnost 80-90%, jo. Ty paropliny, které chce vybudovat ČES 50. Tak budeme stavět paropliny a zakážeme ty domovní kotle. Co tohle zase je? To opravdu, jako bych řekl, rozum nebere. Takže, jestli můžu dál. Takže výsledek toho je, že kromě té ekonomiky, jak už jsem říkal, tak bude horší životní prostředí, ale když to počítáme, na to už se počítalo někdy v roce 15, na to byla velká studie Světové zdravotnické organizace, že ČR na to doplatí 100 miliardama korun za rok, přímou nepřímou péči, neboli přímá péče dostanete, jste v nemocnici, nepřímá, stará se rodina. Tak ono to má i ekonomické dopady toto. Takže jestliže budeme pokračovat, jak pokračujeme, že politika nade vše, ale jenom u nás, nikde jinde, podívejte se na Američany, politika slouží ekonomice, tak potom teda samozřejmě se bude zhoršovat i životní prostředí, protože pak je jedno, čím topíte, důležitá je ideologie. Ne, jestli jste nemocný, ne, kolik platíte, jestli na to máte, jestli budete na ulici. Když se podíváte například Německa, emise v roce 22 jsou vyšší než v roce 90 a do toho dali biliony, biliony korun do obnovitelných zdrojů. No proč? Protože ty obnovitelné zdroje k tomu potřebují ty uhelné elektrárny, když slunce nesvítí a jak si nefouká vítr, no tak najedou ty staré uhelné elektrárny, které už byly zakonzervovaní a které mají účinnost 20-30%, že to kolísání té výroby, ty uhelné elektrárny, na to nejsou stavěný, ta účinnost prudce klesá. No. Takže jak o té prognóze lékařů jsem říkal a ten zdeformovaný Green Deal, to je celkem taky jasná záležitost, takže bych se posunul dál. No, co nás čeká? Pomalu ale jistě krach průmyslu. Ve velkém. Každý rok se to bude stupňovat dál a dále, budou ohlašovat další a další firmy. No nemůžou přežít, když mají čtyřikrát vyšší ceny. Tady zrovna vystoupil jeden manažer, který má 60 milionů po celém, 60 firm po celé světě a řekl, máte tady několika násobně vyšší ceny, tak se stahujem tady odsaď výrobu. Mě volal ze Španělska jeden podnikatel, který říká, pane Štěpán, a teď mě namenoval v těch státech třeba cenu plynu jako příklad, tak říká, vy tady máme 30 něco, tak Maroko, Alžír, kde já mám, mají 8, v Ázii taky, jo, a v Rusku 2 koruny, a v Americe 3-4. Kde myslíte, že budu vyrábět? No u vás určitě ne. A co potom budeme dělat? My jsme průmyslová země. To je ještě, co drží naši nezaměstnanost, že máme vysoký podíl průmyslu. Takže, jestliže bychom snížili ty zastropované ceny elektřiny, jak jsme tady dělali, zrovna autor byl i Hynek Beran, to snížení z těch nějakých 6 korun na 2-3, tak víme, že to nijak neohrozí zisk ČEZu a že prakticky to povede k růstu ekonomiky, protože průmysl začne zase vyrábět, lidi začnou zase kupovat a nepřestanou jezdit do Polska, kam jim ukázal cestu náš pan prezident Pavel. To je zářný příklad toho, jak to teda asi chce stát řešit. Prostě si sedne na motorku, najede si do Polska, naloží tam vaky zboží a přijede zpátky. Tak to je asi cesta. Já tomu nerozumím teda. Ten prezident, který by se měl starat o to, aby to tady dobře vypadalo, tak jde příkladem toho nejhoršího, co by se nemělo dělat, protože to likviduje ekonomiku, když se tady neprodává. Takže zvýšit konkurenceschopnost průmyslu kupní sílu obyvatel, to je jasný. A ty suroviny z Ruska, to už jsem říkal, Čína, USA, Německo, všichni nám přeprodávají a budou dál prodávat čím dál více suroviny. Každý stát nastupuje ruské suroviny. Západní firmy neodešly z Ruska. Dokonce Ukrajina uvedla, že přes všechny, co jste četli v novinách, jak odcházejí firmy z Ruska, není to pravda. Jenom 9% odešlo. To říká sama Ukrajina. Tak co tohle je za komedie zase? A kdo jediný toto dodržuje? A vy, když uděláte obchod s Ruskem, tak Česká banka vám to nezaplatí. Dostane nařízení. Není to na papíře, ale chovají se tak. Konkrétní teda dotaz, jako na banku to byl. Takže ještě poslední teda nějaký, co mi teda vadí, že spočítejme si, když už jsme řekli životní prostředí, jak na to doplácíme. Cenzura, stovky miliard korun na to doplácíme, protože ta dezinformace, která se šíří všude,
Ta postihuje to, že chybí diskuze a diskuze, v té se tříbí názory, tam se něco vymyslí, to se realizuje. Jo? Takže toto, když tedy taková tuhá cenzura, která ještě stále přituhuje, když toto máme a je to čím dál horší, tak nás to strašlivě postihuje ekonomicky. To si taky asi málo kdy jako uvědomuje. A vidíme teda, co dělá vláda, když bych to shrnul. Vláda neřeší příčiny krize, to odmítá, absolutně odmítá. Ona řeší důsledky, ty žebračenky rozdá, já jsem hodnej, podívejte se, teď já vám dám a za krizi nemůžu. To někdo jiný, není to pravda, může za to vláda. A takže to celé, že místo Green Dealu si založit vlastní energetickou politiku, místo emisních pomolenek stačily ty emisní limity, které stačily k tomu, aby se ty dodavatelé chovali rozumně a snižovali emise, zastropování cen na úrovni ostatních států a minimálně těch 300 miliard, ale i více, bychom měli mít potom doma. Takže poslední slide. Jo, takže já, samozřejmě, když je takhle zlé, no tak vládní tisk, a je tady nějaký jiný než vládní, já teda nevím, jako že bych něco takhle na stánku si koupil něco jiného, než aby to psalo. Teď už máme jednorudý právo, jak bylo, teď je to samý, to je úplně jedno, co si člověk koupí. Jo, a totéž je rozhlas televize. Tak situace se nebude zlepšovat. Není to pravda. Evropská unie chystá další a další opatření. To, co jsem říkal, jako jo, že to víme i zákaz chovu těch slepic doma, topení v krbech, jo, teďka ta rekonstrukce je prostě jedno za druhým, co na nás sypou. Všechno nesmyslný absolutně. Kolega Jandejsek třeba, který tu není, který by to zemědělství dal dohromady za 2-3 roky, tak třeba říká, já když něco takového mám, tak v tom chovu vyberu to něco, mám to očkovaný, pořídím to, ale nebudu likvidovat chovy do vzdálenosti 3 km, jako se to tady děje. Jo. Prostě tady to je stejný s lesama a se vším. Jo. Takže opatření státu ani Evropské unie nevedou ke zlepšení životního a nepovedou, ať bude jakýkoliv vysoký počet procento obnovitelných zdrojů, ani ekonomiky. Ta bude pořád dolů. Do 2 let, jak říká Nomura, zkrachujeme. Pokud tato vláda bude u moci, do 2 let zkrachujeme. My jsme poslali jako ta naše skupina odborníků návrhy na vládu 10-20, rok 2, kdyby to udělali, a oni to pomaličku leco z toho vemou, ale vždycky to sprzní. Jo, vždycky to zkazí úplně ten smysl, jako zastropovaný ceny. Ano, to jo, ale ne na nejvyšší úrovni v Evropě. To jsme nechtěli, jaksi, jo. Že jaksi, to se nějak tak nepovedlo, chybička se vloudila. A místo stropu podle. Jo, místo strohu, no, dobrý. Takže to, co, když se vrátím k té demonstraci, jestli si pánové neuvědomujou, to, co tam bylo, byli naštvaní lidi, spousta jich mě a kolegům a všem psali, říkali, proč tam nejste, že jo, no tak to je zase problém pana Reichla, jako jo, ale proč tam není ta energetika vůbec, proč tam není jenom pár slov, proč tam není to, proč tam nejsou ty podstatní obory, jako jo, takže tady skutečně se dá čekat to, že tak, jak se bude dále zhoršovat situace, bude sílit ten radikalismus a ty lidi si ty poslance najdou dřív nebo později. Oni si sedí doma a myslí si, že jako se jim nic nestane. Není to pravda. Tady se opravdu můžou dít věci, které teda budou velmi nepříjemné. A právě my jako odborníci chceme tomu zabránit, aby ta konfliktní situace se dostala až do takové situace, že už skutečně to začne hrozit fyzickým násilím. Ono stačí vzít těch našich 10-20 návrhů na vládu a jít za těma poslancema a říct, podívej se na svůj plakát, co jsi sliboval před volbama. Plníš to? Tak to začni plnit, anebo běž. My jsme tě zvolili, ne Petr Fiala. Lidi ho zvolili, toho poslance. Tak se tak chovej. Takže děkuji za pozornost. Pánové, stejně tak děkuji všem panelistům, a jakož máme dostatek času i prostoru na diskuzi a otázky, tak vás i vyzývám, pokud máte zájem. Prosím, vaše dotazy. Dobře. Já si dovolím pár komentářů. Já jsem si tu dělal poznámky takový, tak jenom pár
pár drobností takových, co tu padlo, spíš upřesňující. Odpuštěný poplatek za obnovitelné zdroje je padalo nějakých přes 20 miliard. On vlastně není odpuštěný, ono se to akorát bude platit z těch daní, takže ho zaplatíme jinak. Jo, a ten poplatek za obnovitelné zdroje je zhruba 50 haléřů, teda 495 korun za 1 megawattovou hodinu. Takže ve svém důsledku, když se cena silové elektřiny zvedla z koruny na 6 korun, takže ten verdikt je, my vám odpustíme 50 haléřů a zaplatíte o 5 korun více. Jo, to je prostě kvantifikace tohohle z toho výroku. Pak tady padal ten deficitní scénář. My máme ve středu zase ten odborný seminář energetickou středu, co máme každý měsíc na ČVUT. Skutečně ty deficitní scénáře padají. Teď to bude říkat kolega z přenosové soustavy. A my se ptáme jako odborníci jednu věc, protože ta přenosovka, ta je jenom, aby to přenesla. Tak jenom kdo vám nařídil, nebo kdo komu nařídil, aby teda z energetické soustavy, která je teďka 20% v plusu, 20% exportní, tak abychom ji rozbili, znehodnotili takovým způsobem, aby se z ní během 10 let stala soustava deficitní. Jako který to je, kdo nám to nařizuje, jestli je to skutečně nařízení Unie, nebo jestli je to zase tady něčí výmysl a co s tím máme dělat, aby to tak uteklo. K tomu deficitu, my si musíme uvědomit, že jsou to ceny, které nám utekly ze řetězů, protože teď, ať uděláme, co uděláme, kdybychom dostavili ten reaktor jaderný levný, tak nám bude vyrábět za 25 halířů a my si to tady budeme přeprodávat energii mezi sebou, ta, která vznikne v Čechách. Ten plyn, o kterém mluvil Vláďa, ten je z dovozu. Ta elektrika, tu si děláme tady v nadbytku a přeprodáváme si z 25 halířů na 12 korun. Kdo nám tohle nařídil? A programují nás na to, abychom tedy namísto toho, že si tu elektřinu už někteří třeba nebudou muset moci koupit, nebo ten průmysl zkrachuje, takže teda ji ještě budeme za nějaké takovéto ceny dovážet. Ještě k panu Bláhovi, jo, tam jste, ještě co jsme probírali, tak ještě ta jedna regulační autorita, která tady nepadla, což je vůči panu docentovi Louškovi za mnou, je to nějaký orgán bankovního burzovního dozoru. Jo, který tady nefungoval. On, když ta burza se urve z řetězu, tak všude jinde by tu burzu zavřeli. Jinak teda blackouty, když se bavíme o blackoutu, jako, tak ten blackout v tom tržním může vzniknout s tím, jako třeba Maďarsku, že se to zboží vyprodá. Jo, tady je potřeba si uvědomit, že my máme omezené vývozní kapacity elektřiny, takže tady by vznikal blackout jiným způsobem. Když by ty lidi si přestali za ty, jak se říká, keťaské ceny, keťas je od prvorepublikového slova kete po první světové válce, tak když by za tyhle ceny si ty lidi a ten průmysl ty ceny nekoupili, tak ČES musí ten Temelín a Dukovany zhasnout, zavřít, protože by se to celý nevyvezlo. My máme vývozní kapacity zhruba na jednu jadernou elektrárnu, jo, takže by se to muselo zavřít, to znamená ten blackout by v tomto omezeném prostředí, kde ten trh není jako fyzicky likvidní, jsou to překupy, tak by vzniknul druhým způsobem, kdyby ty lidi si to nekoupili. A ještě k tomu ta lipská burza, za prvé to není jediná burza, v Evropě jsou jich spousty, takže nikdo nám tu lipskou burzu nenakázal. Za druhé, její cenotvorba je deformovaná, protože se tam dává ta nejvyšší cena, nikoli závěrná, ale závěrná, a ta cena se tam netvoří klasickým způsobem, jako se tvoří třeba na operátorovi trhu. Jo, takže někdo zase říká, že když dva spekulanti na lipské burze se dohodnou, že si prodají jednu megawattu za 1000 euro, tak říkají, Česká republika, včetně ČEZu, si to bude prodávat taky za 1000 euro. Tohle nám teda z Evropské unie opravdu nikdo neřekl a není to trh. Jo. A i jako v těch trzích, pakliže je používáme, tak ty burzy se regulujou. Povolenky tady padaly. Jo, vy jste říkal povolenky. Tady je problém, jak funguje ta povolenka. Ta elektrika, když ji vyvezete do Německa nebo jinam, tak je to čistá surovina, kterou máte na drátech. Tu povolenku si zaplatí, odnese ten, který to spálil, to uhlí.
Takže my si tady spálíme uhlí v nečisté zemi, vyvezeme čistou surovinu do zahraničí přes nějakou burzu, která i tu nečistotu anonymizuje. Takže prosím, pokud vyvážíme nějaké deficitní zemi, například Německu, vyvážíme ten prout a oni nás vlastně žádají, abychom my více pálili to uhlí, což nemusíme. Ať si laskavě zaplatí ty emisní povolenky v Německu. Takhle by to bylo fér. Jo, ať si je tam zaplatí ten, který vyžaduje, aby jsme mu to. No a ještě poslední poznámku mám. Blokace těch domů. Tam máte ještě jiný problém. Na jednu stranu nám nařizují energetickou efektivnost těch baráků. A co jsme tam promítali na tom slajdu? Ty podmínky nastavené regulačním úřadem, neříkám distributory, ty distributoři se s tím snaží už dneska nějak poprat, jo. A ty podmínky nastavené regulačním způsobem, neexistence některých plateb, takzvané G-komponenty a neexistence řady věcí, vlastně nás nutí do toho, že ani si pořádně v tomhle zmatku prostě tarifního systému a pravidel provozovatelů soustav, tak si ten dům tam nemůže, když byste chtěli na tom baráku, tak máte velmi omezené možnosti si to na tom baráku postavit část energetického hospodaření sami. Jo, nebudu to tady argumentovat, bylo by to na 10-minutovou přednášku, jak to funguje, na což nemáme čas, ale prostě berte, že to tak je. Česká republika má v podstatě v té decentrální, v té komunitní energetice, té komunitní obnovitelné energetice, má v podstatě jedny z nejobstruktivnějších podmínek v Evropské unii. A to je zase lokální záležitost, to nám taky nikdo nenařídil, to je politika energetického regulačního úřadu. Tak to je všecko, děkuji. Děkuji panu inženýrovi a zeptám se i třeba vaši panelistku, jestli někdo by chtěl doplnit, vystoupit větším, pan Bláha. Já jsem chtěl předtím zdržovat jedna z věcí, kterou jsem nezmínil a která si myslím, že velice jakoby zaspala, je společná regulace odběrů. Já nevím, jestli si vzpomenete na roky, když jsme někteří byli mladší, tak každý den běželo v rádiu regulační odběrové stupně. Jo. Bylo to z jednoho prostého důvodu, že v té době, přestože jsme postavili jaderné elektrárny, přestože jsme byli proelektrický, tak jsme si regulovali odběry některých továren na to, aby právě jsme si co nejvíce sploštili tu křivku a nemuselo docházet k tomu, že třeba se budou zapínat zdroje, který není potřeba zapínat. Jo. A my dneska místo toho, aby jsme toto spustili třeba na úrovni státu, státních institucí a státních podniků a odběru měst, tak prostě jsme neudělali vůbec nic. Jo. Přišli první Vánoce v energetické krizi a všude jsme svítili jak o zlatý vidle, přestože na západě zasínali. Jo. Na západě měli jasně daný struktury, že některé neonové poutače nesmí svítit v nějakou určitou dobu. U nás se svítilo vesele naplno dál. A co nám to říká? Říká nám to, že my tady říkáme, že stát je v deficitu, ale on si ho vytváří sám. Jenom svýma nesmyslnýma odběrama za daleko dražší ceny, než jsou. Jo. Já jsem na to upozorňoval třeba například v Liberci, tam máme část města příjezdovou, která nemusí být osvětlená, protože se tam nic neděje, nikdo tam nebydlí, jenom tam jezdí auta. Přesto tato komunikace, bezproblémová komunikace, je neustále osvícená, jakmile se venku setmí, až do rána, než se rozední. A takhle si vemte, že to je po celé té naší republice, na x místech, a to všechno platím kdo? Platíme to my všichni ze svých kapes. A ono stačilo, kdyby došlo k tomu, že ten stát by se právě v tomhle směru choval zodpovědně, tak v okamžiku před chvilkou to zaznělo, kdyby nebyly ty odběry, no tak jak by se musel chovat ČES jako výrobce nebo jiní výrobci? Museli by se chovat tak, že ta energie by buď to byla lacinější, anebo by se vůbec nevyrobila.
A když by se vůbec nevyrobila, tak první, co zavřeme, jsou přece ty plynové elektrárny. Ale my je tady nějakým způsobem neustále uvádíme v chod jenom proto, že zbytečně spotřebováváme tam, kde bychom spotřebovávat nemuseli. Tak asi ode mě. Tak já vám děkuji a poprosím teďka o závěrečné slovo paní poslankyni Pošarovou. Bylo nedávno oznámeno, že stavíme 100 megawattový akumulátor a dalších 10 se k výstavbě připravuje. Zajímalo by mě, k čemu budou tyhle akumulátory za ohromné peníze sloužit, když víme, že to je ztrátová záležitost na přenos. Děkuji. Tak já poprosím asi pana Štěpána nebo pana Berana, jestli se to povědí. Já nevím teda o tom, z toho konkrétní. Nevím. Máte o tom někdo nějakou informaci? Možná takhle, jo? Jestli myslíte úložiště energie, já můžu říct ty úložiště energie obecně a pak co se tady děje, že jo? Protože ta energie, když máte takové ty přechodné zdroje, jako fotovoltaiku, vítr a tohle z toho, tak pokud si tu energii dokážete nějak z toho jako nabrat, zobnout a pak ji nějak použít, tak to funguje líp, že jo. Největší úložiště, co my máme tady, je teplá užitková voda. Jo, my máme poměrně rozsáhlé teplárenské systémy postavené, zase brání v tom nějakým způsobem obstruktivní tarifní politika, ale nejjednodušší je vzít prostě ty větrné přetoky, co jsou tady mezi Rakouskem, Německem, nebo ty přebytky těch solárů polední a ohřát z toho teplou vodu. Pak máte různé klimatizace a takovéhle, když máte nějaké prediktivní řízení tady v takovéhle posluchárně a víte, že bude nadbytek něčeho, tak to prostě jako předklimatizujete, předehřejete. Pokud jde o ta jako úložiště energie velká, tak se tady hodně hovoří o nějakých velkých projektech na severu, jako ty jezera prostě a jako jsou různé lobbystické skupiny, které lobují za to, že se tam má postavit nějaká velká přečerpací elektrárna a že je to kvůli německo-rakouským přetokům. Česká energetika kvůli německo-rakouským přetokům nemusí investovat žádnou takovouhle přečerpačku, to ať se investují v Německu a v Rakousku. Jo. Ale co je zajímavé třeba na těchhle z těch rybníkách, kdyby se tam nestavilo nějakých 300 megawattů, pardon, a postavilo tam třeba jenom desítky, tak je to jako zajímavé úložiště třeba pro ty komunitní energetiky kolem. Kdyby se tam nastavili soláry, tak to dává smysl. Jo, obecně nemá cenu, když se podíváte na tu distribuovanou energetiku, na tu komunitní, o který se teďka hodně bavíme, tak tam máte sítě někde kolem sídliště, nebo máte to buď to pod těma chodníkama, to je to takzvané nízké napětí, že jo, těch 220, jak se tomu říká, nebo 240, a pak tam máte to vysoké napětí, což je 22 kV, tak obecně ta komunitní energetika se drží v té obci, to znamená v těchhle z těch dvou napěťových úrovních. Jo, pokud si teda stavíte nějaké úložiště na to, co máte v tomhle, tak nemá cenu to tahat jako něčí dotovaný biznis do té velké soustavy, ale má cenu to nechat jakoby uvnitř těch komunit, uvnitř třeba těch obcí, když se bavíme, jo, nebo mezi těmi průmyslovými podniky,
Jo, třeba v Liberci by to tam dávalo smysl v teplárně, že jo, když se bavíme s panem Bláhou, v Jablonci nad ní jsou teda ve stejném kraji, nějaký takovýhle projekt máme, takže jako, jako obecně asi takhle, jo, ale jestli se prostě chystá něco velkého. Vím i o nějakém velkém projektu, který byl někde mezi Lipnem a Dunajem, tuším, že tam zase někdo chtěl vrtat nějakou rouru, jo, ten projekt jako asi energeticky, inženýrsky je zajímavý, zase co by to udělalo propojení těch dvou povodí, ekologicky to nevím, jo, ale prostě spousta takovejhlech věcí jakoby padá, jo. Když se budete ptát potom třeba na nové technologie typu vodík, tak kdo z vás ví, co odneslo střechu ve Fukušimě? Tak víte, jak bouchla Fukušima, že jo, reaktor tam, tak jako odlítla tam střecha, to bylo prostě výbuch, tak to byl vodík. Jo, to byl vodík, protože ty uranové peletky, ty jsou zastrčené v zirkonu, tam jsou takové zirkonové rourky, to je kvůli teplotní roztažnosti, kterou ten zirkon má nějakou takovou jako optimální, protože tam jsou vysoké teploty. A právě při těch vysokých teplotách, ještě vyšších teda, co tam bylo, vám ten zirkon reaguje s vodou na kysličník zirkoničitý a vodík. Takže ten vodík se tam nachytal jako pod tou střechou a pak jak tam bylo teplo nebo tam byla nějaká jiskřička, tak to prostě blaflo, vybuchlo, ulítla střecha. Takže Němci prohlásili, protože vodík odnesl střechu ve Fukušimě, tak se říkalo, my nebudeme dělat jádro, protože je nebezpečné, budeme dělat ten vodík. Jo? Vodík je v podobném, je to zajímavá věc, Česká republika bohužel se toho neúčastní příliš, tohle výzkumu, je to v podobné kategorii jako malé modulární reaktory. To znamená, není to ke koupi, není to běžně rozšířené, jo, je to možná něco, co začne za chvíli nějakým způsobem fungovat, my nevíme jak, jinak možná o tom vodíku nebo o těch molekulách, pokud vás to zajímá, tak může pohovořit tady Vláďa Štěpán, protože je to plynař, jo. A jestli můžeš k tomu něco říct, ale funguje to v těch trubkách nějak úplně jinak než ten metan. Nechceš k tomu nic? Ne. Tak asi takhle, no, jestli vám to stačí. Děkuji, pane Bláho. A jenom jedna informace pro vás pro všechny, dneska se tady bavíme o energetice, když si otevřete na zítřek ceny energie elektrické na spotovém trhu, tak ráno od 1 hodiny do 5 budou maximálně 10 Eček, což je 24 halířů za kilowattu. Jo? Tak jenom tak pro vaši informaci, jak se ten trh v dnešní době obrovsky kolíbe, to znamená, že před chvilkou jsme se bavili o tom, že náš stát nebo naše energetická soustava nebo naši energetičtí distributoři prodávají cenu energie domácnostem za 11 korun a doúčtovávají si to státu. V tuto chvíli na spotovém trhu ráno do nějaké 5. hodiny 24 halířů. Můžu na to prosím reagovat? Jenomže u ten spotový trh, vzhledem k tomu, že je tam dlouhodobě zaležováno, tak ten spotový trh tady žádný procent. Takže ono je to strašně zkreslený, ta lidská hůza není skutečnou hůzou. Je to opravdu spekulace. A já, když jsme si takhle teda prezentoval slovo, tak já bych se přesně jenom chtěla obrátit na odborníky energetiky, protože jsem ekonom. Já bych potřebovala od vás něco vysvětlit. Já, když jsem se dívala na zprávu ČEZu k 3. čtvrtletí, tak oni uváděli zisk 52 miliard, jestli si to vzpomínám dobře, při ceně 108 euro za megawatt hodinu. A vzhledem k tomu, že víme, co se právě s burzovní cenou stalo v minulém roce, kdy prostě v srpnu to vylítlo na naprosto nesmyslných 1000 euro, pak to zase druhý den nebo za týden kleslo na 600 a tak dále. Ale jestliže při ceně 108 euro měli zisk 52 miliard a my víme, že se ta cena pohybuje pořád prostě 200-300 eur, no tak kde je ten rozdíl, by mě zajímalo. Protože 108 euro a 52 miliard, tak mě zajímá, kudy proudí ten zbytek, protože
potom ty počty přeci nevycházejí. My se tady vzájemně na sebe smějeme, protože asi víme, ale já bych přeci jenom chtěla slyšet vaši odpověď. Jo, nebo tu mimořádnou daň u těch výrobců. Tak tam u jedněch bylo nějakých, já nevím, 120, 170 euro. Prostě když jsme to počítali, tak to zastropování maximální, kde ten výrobce, ať už jaderný nebo menší ten uhelný nebo větší uhelný, tak to vycházelo kolem 5 korun jako to maximum, za co můžete vyrobit tu energii a dodat ji do toho systému, jo, při tom českém mixu. Takže tam bylo vlastně ten původní záměr, jak ho asi někdo počítal, byl do těch 6 korun, jakoby i při tom maximálním, jako když by ty výrobci to vyrobili, aby jim někdo neodejmul ten zisk. A ten zbytek, ten máte v těch překupech. Jo, dneska už se vlastně, nebo i na té burze, jako tam se už neobchodují futures, ale tam neobchodují se forwardy, a tam se obchodují ty finanční futures. Jo, to znamená, už se neobchoduje, že máte elektrárnu a zavazujete se tou elektrárnou dodat, a tam se zavazuje dodat v nějakém období na burzu za nějakou cenu. Což je už vyloženě, z té burzy se nestal trh s elektřinou. Jako kolega Fousek to třeba připomínal, přirovnával, že máte trh jakoby v restauraci s obědy, a dneska už se jenom obchoduje se stravenkami, nikoliv s tím jídlem. Jo, takže je to prostě někde v tom trhu s těmi stravenkami. Bohužel teda k čemu se zavázal zase ten stát tím zákonem, potažmo teda pan ministr Síkela, tak je jako kompenzovat i ušlý zisk za ty stravenky, ne za to maso a knedlíky. Jo, takže takhle, Láďo, jestli k tomu chceš něco říct ty. Takhle. No. Aha. To myslím je častý dotaz, to, co jste říkala, jak je to možné, protože když ty ceny elektřiny byly, dejme tomu, 50-70 euro, tak ten zisk ČEZu byl 30 něco, 40, jo, a teďka je 100 a ono to stouplo jenom o 10, a přitom víme, že jak si burza a ty jejich prodejní ceny 200 a více. Takže oni to mají tak, že oni ten ČEZ používá obchodně tu burzu jenom jako referenci a nic tam nedodává, nic nekupuje. Znamená, v podstatě to zneužívá pro to, aby zvýšil cenu. A pak si to čerpá i od státu. Jo, už to, aha, pardon. Takže oni to dělají tak, že teď si představte, že jste ředitel firmy a teď ředitel ČEZu a obchodní říká, no já to dělám tak, že já teda si koupím vždycky na 3 roky dopředu, takže na 1 rok, na 2, na 3, tím mám zabezpečenou tu elektřinu. Jak on si chce zajišťovat, že má zabezpečenou elektřinu, když si ji sám vyrábí? Pro boha. Proč to teda dělá tohle? Protože takhle nakupovat, to kdyby někdo udělal ve firmě, dostane 1000 let basy. Nejmíň, jako jo, ale často takhle dělá údajně. Teď o to, jestli takhle dělá. No, takže tím pádem celý hospodaření ČEZu je nepřehledný, že vlastně nevíte, kolik máte ročních, 2, 3 letých, ale ty kontrakty na dobu určitou končí a ty, co naskakují, jsou za ty vyšší ceny. Takže ono se dá čekat, že třeba i v letošním roce má být ten zisk až 100 miliard. Tak, jak říkali, jo, ale měl by být 200 a ještě víc. Kde ty peníze mizí? Když si jednoduše, tadyhle zrovna kolega, počí, jaký jsou výrobní náklady, jaký jsou prodejní, jenom tak průměru, tak jako skutečně tam někde mizí 100 až 200 miliard každý rok. Mizí někde. ČEZ je černá skřínka, kterou ovládá stát, tak a nechce připustit, my říkali, tak my vám tam uděláme kontrolu, my vám to najdeme. Jo, chcete, zadarmo vám to tam uděláme. Ono o to nějak není zájem, proč? No, tak asi takhle, no. Já to vlastně rozumím, co říkáte, tak přeci jenom účetnictví, myslím, že nám dneska jako spotřebitelé prodávají za 11 korun elektřinu, tak přeci aktuálně účetnictví probíhá, že se prodávají za tu cenu.
No, co probíhá účetnictví v ČEZu, to bych si netroufal tvrdit. Já myslím, že tam je lecos právě. Právě ale těch 11 nebo 12 korun neodpovídá 108 eurům za megawatt. No tak oni teď prodávají za ty zastropované ceny, budou prodávat a tamto si právě inkasují od státu, že jo. Takže to je zase taková ta kolišárna, kdyby prostě oni zastropovali právě tu cenu úplně jinak, ne u spotřebu dodavatele a za tu nižší cenu, tak všechny tyhle šarády a všechno by se, to by se odpustilo, to je úplně zbytečný, všechny ty toky protisměrný, které tam jsou. Je to naprosto nesmyslně a nepřehledně nastavený, takže vůbec se nedopátráte z toho, co oni uvádí. A divím se, když třeba Šnobr je tam, já nevím, jestli je v dozorčí radě, třeba jo, Michal Šnobr, takový celkem nejstranný člověk, jakože se do toho neopřou a neudělají tam pořádek, protože co se děje v tom ČEZu, jako jo, to jsou asi věci tedy, jo, to se můžeme jenom domnívat, ale tím, že nás tomu nepustí a když si tam dáte žádost, tak vám ji odmítnou. I když třeba jsem akcionář, řeknu, já jsem akcionář a chci, to nás tam nepustí nikoho, jo, takže toho se nedopátráte, ale mnozí už psali, v ČEZu mizí každý rok 200 miliard korun. Jestli chcete jednoduchý princip, jo? Jenom popíšu, jak ten princip funguje. Představte si, že Vláďa Štěpán je ČEZ výroba, jo? Je ta výrobní firma. Vláďa Štěpán vyrobí někde v Temelíně nebo někde vyrobí, nevím, 10 terawatt hodin elektřiny, naše domácnosti, nebo 17 terawatt hodin elektřiny pro domácnosti třeba naše. A teď to prodá, a i ostatní jste ten burzovní prostor. To prodá třeba vám, jo, za nějakou cenu. Vy to přeprodáte druhý den těm dámám před váma, dámy to třetí den přeprodejte těm pánům. Je to celé anonymizované, prostě je to závazek dodat něco na tu burzu, co jste tam. No a já sedím vedle něj v jednom holdingu, v jedné lavici tady sedíte a já jsem ČEZ Prodej. Tak já pak přijdu k vám na tu burzu, ať už jsem domluvený, nebo přijdu anonymně, jako to je jedno. Tamhle od pána třeba si to koupím, jo, Vláďa to prodal za tu zastropovanou cenu třeba do Německa, jo, za 100 euráků, za 4 koruny to prodal. A já přijdu tamhle za kolegou a říkám, hele, za kolik to máš? No, za 11,50, já si zamnu ručičky, jo, takhle řeknu, hele, za 11,50 beru, jo, tamhle panu Bláhovi to prodám do pekařství za 12 přiměřeným ziskem. A pak přijdu na energetický regulační úřad a přinesu účtenku, že jsem si koupil prostě na té burze od toho německého partnera za 11,50 a tamhle, že pana Bláhu jsem neokradl, protože mám tak mírný zisk, který posloužil těm 100 miliardám. Zbytek se odehrává tam mezi vámi v těch lavicích, jo. Takhle je ten princip. A je to anonymizované, je do toho blbě vidět. Jo? A když se tam mezi sebou o přestávce domluvíte, tak je do toho stále blbě vidět. Ano, já ještě jenom, jak se povídalo o spotovém, tak to bylo věcí, že jako spotovák se ofredovalo maximálně třeba 5%. V dnešní době většina firm v naší České republice, která loňským rokem ztratila to, že měla nasmlouvané ty odběry,